Já vás vítám na události, která pro mě osobně je hrozně důležitá. Vysvětlím vám proč. Je to snad 7-8 let, kdy jsme se dohodli další rok, kvůli kterým to začalo pozdě, tady vidíte. To je Marcel McVindaj a já ho ještě tomu znám a on začne pozdě. No ještě ve všem. Dobrý, takhle to nepřeháješ. Jde o to, že s Pepou Šimunkem z Horolescem jsme si někdy před 7 roky řekli, že bychom chtěli do České republiky dostat úplně jako nejlepší filmy z outdoorového světa, které kdo natočí. A v Kanadě je festival ve městě Banff a tam tenhle ten festival má pověst toho jako nejlepšího, nebo jednoho z nejlepších, ať se tady nehádáme, jednoho z nejlepších a nejprestižnějších festivalů outdoorových filmů na planetě. Tam vždycky ty filmy, které vyhrají, tak dostanou speciální prostě jako anotace a jdou na světovou tour a vlastně objedou opravdu celou zeměkouli a tak jako se tady teď jsme se sešli, tak se prostě na celé planetě scházejí lidi v kinech a podívají se na to nejlepší, co vzniklo v té outdoorové produkci za uplynulý rok. My jsme si s Pepou Šimunkem tehdy řekli, že bychom to chtěli do České republiky nějak dostat, nějak to sem dovést. A samozřejmě i s rodilým Brňákem, tak jsem si pořád říkal, jak by bylo krásné dovést to i do Brna. A tady došlo ke klíčovému propojení s brněnským cestovatelem Rudou Švaříčkem, který se rozhodl, že tohle věc dotáhne do konce. Tak prosím, Rudo, kdybych přišel na pódium, ten borec může za to, že se to teď dostalo i do Brna a ti se to dovolí. Děkuji. Tady všichni na filmy, takže pojďme se si užít na těch filmů, to je primárně. Jsem rád, že vlastně největší festival outdoorový na světě, co jsem tady moc hlavně zachytil, asi někde v Lopanku, a jsem na to sám hrozně zvědavý. Parťáci jsou pro mě zárukou toho, že bude dobrý, jak Pepa Šimuny, tak Petra Horký jsou pro mě opravdu garancí, že to bude prima. Takže pojďme si užít festiák a ona se rozvíjte více v tom druhém bloku, kde budeme promítat jak Petr, tak já, tak ještě kolega Pavel. Takže pak se poznáme. OK, děkuju. Já jenom k tomu ještě dodám, že jako Banff je takový festival, že tam třeba běžně jezdí přednášet Alex Holov, Tommy Caldwell. Prostě ty největší světový ESA, ti totální kápoli, tu ty kápy tam prostě běžně chodí, stráví tam celý týden. Fungují tam ten zážitek, být v Kanadě je úžasný. Já jsem tam jednou byl, když jsme tu licenci získávali a dojednávali. A byl to pro mě jako obrovský zážitek. Takže já bych to zahájil, že bychom se podívali na jakýsi vstupní úvodní klipy a znělku festivalu. Vezmu si menu k těm jednotlivým filmům a budu vám tím říkat různý perličky, zajímavosti, které stojí za to mít na paměti. Tak já to spouštím. Cestovní kancelář Livingstone má pro vás nejbohatší nabídku opravdové exotiky. S námi můžete letět na všechny kontinenty. Do Asie, Afriky, Ameriky, Austrálie i na Antarktidu. Na katalogových poznávacích zájezdech a expedicích nebo vytvořených podle vašich požadavků navštívíte ta nejzajímavější místa planety. Navštívte naše unikátní výstavy. Jsme tu i pro vás. www.livingstone.cz. Cestovatel Luda Švaříček a CK Livingstone srdečně zvou na festivaly Banff Brno a Go Camera. Užijme zajímavé osobnosti. Petr Horký, Eva Jiřičná, Adam Gebrian, Lenka Klicperová, David Černý, Petr Nikl, Robert Vano, Bohumil Hurm, Jakub Santo, Václav Cílek, Ondřej Hejma a další. Užijme si koncert kapely Žlutý pes, zahraje i Kudla z Brna. Navštivte pořad cestovatelské středy v Národním muzeu. Nová audiokniha autorů Hanzelka Zikmund Stengel a Švaříček napoví více. A hlavně cestujme s CK Livingstone.
Mountain Film Festival World Tour. Teda už jsme v tom příběhu těch jednotlivých filmů. Je to o tom, já vždycky hrozně se snažím, když uvádím ty filmy, dosáhnout toho, abyste zkoušeli se nechat strhnout příběhem toho filmu, ale i si u toho říkat takové ty věci, jak to točili, kde musel být ten člověk, co to točili. Tam je obrovské množství, vždycky obrovská spousta příběhů v pozadí toho, jak ty filmy vznikají. To už je dneska prostě super moderní filmařina, která snese srovnání s velkými hranými produkcemi. A i když jsou třeba filmy, jako ten, co teďka uvidíte, který se jmenuje Fuego, tak nám je úžasný si popřemýšlet i o tom, jak to museli chystat, aby to byli schopni natočit. Kolikrát to asi jeli, než jim to všechno klaplo. A pak z toho vznikne jako srandička, 7 minut, ale je to prostě jako veliká událost. Tak pojďme, Fuego.
7 minut. To jsme byli jenom na tomhle zprávě. Když si vezmete, kde jsme byli myšlenkovým rozpoložením před 7 minutama, kde jsme teďka. Co ten film dokáže na takhle malinkaté ploše 7 minut? Člověk má mnohdy pocit, že to jako musí být nějaký velký, dlouhý film, když někde se dělá expedice nebo něco, vůbec to není pravda. V současné době, jak funguje internetová světová distribuce, tak tenhle ten film může nadělat mnohem víc parády než nějaký velký prostě hodinový eposy a podobně. Další film, Going Greenland, miluju Grónsko. Grónsko je podle mě přenádherný kout světa, je to jedno z mála míst, kde ještě jsou nezlezené vrcholy, neprojetá místa, nevyzkoušené trasy, nepopsané trasy. A teďka v současné době všechny expedice, které se vydávají do těchto oblastí za lyžováním, za kajtováním, za jakýmkoliv jako dobrodružstvím, za činností, tak jsou furt vystaveny etickým otázkám, že jo? Tak já tam přijedu, bude o mě uhlíková stopa, bude o tom film, budou chtít přijet další lidi, aby si to vyzkoušeli. Vždycky kde se potká to ego toho člověka, který to chce zažít, a i moje ego možná i vaše, jako když někam se chcete nadspat a podobně, a já chci. A když si zase řeknu, jako, já tam nemám co dělat, tam prostě nepatřím, já bych se měl vybobnout úplně někam jinam. To je jeden z velkých otazíků, který nad všema těma filmama vždycky visí. A ten následující film se k tomu staví takovým jako hrozně zajímavým způsobem. A další věc, dávno už tyhle ty akce nejsou jenom domény chlapů. No, takže dvě holky, loď, která má fungovat co nejvíc ekologicky, kapitán a Grónsko. Šťastná cesta. Captured my heart. I'm Jessica Baker. I'm a professional mountain guide and skier, and I've really been focusing recently on Arctic exploration and even in more recent years exploring Greenland. So my goals for this trip are twofold. One is I'd really like to revisit some of the areas I was in 2019 to see what's been happening with the glaciers, and I want to see if we can travel on a renewable energy boat that runs without any fossil fuels. Jess and I have worked on a bunch of different kind of film projects. In 2018, she actually invited me on one of her larger expeditions to Svalbard. The catch was that she was going to sail from Europe north up to Svalbard, and she wanted me to be on that team. A lot of the water out here is quite literally uncharted, which is kind of exciting. So, yeah, the adventure starts, I suppose, the second we push off. I also got to meet Captain Ben, and immediately just blown away by that man, you know? When I first met Captain Ben, I was like, oh wow. I was finding like my soul brother or something. Ben's like a Renaissance man. Artist, master sailor, mechanic, philosopher. Being a sailor means you have to be able to fix everything. But yeah, it's more being a handyman. I'm a janitor. After that 2018 trip, I was like, I'm done. I'm good. I'm never getting on that sailboat again, you know? And she called me like a couple months later. She's like, so how about sailing in Greenland? And I was like, you got it. I'm in. We had 3 weeks essentially to explore and started working our way through some of the fjord systems, literally like uncharted waters and just exploring the zone. When we got back from our trip, all disconnected from everything, we started reading that it was becoming the hottest year on record on the Greenland ice cap.
They recorded, for the first time ever, two consecutive days above freezing at 10,000 feet during the time that we were in the zone. In 2019, we have the warmest year of since forever. I'm 30 years old. Already now we can say, back then, when we were kids, we used to have a lot of sea ice. Back then, when we were kids, this glacier was that big, and it's a bit scary that we could already say those things, even though we're not that old. We're back, but this time, the boat that we're on, the Canute, has been modified, and it's now a green boat. It's running off of solar power and wind power. 2 years ago, we threw out the old diesel engine and went electric. Tiny for a 11-ton expedition boat. I dream in amps, I live in amps, I wake up in amps. I'm all amped now. I'm amped up. This is our first season, first trip in the Arctic with this setup. I got here not knowing if the Arctic sun was going to charge, actually. We launched off the Canute last night, and we are kind of waking up in our first anchor spot. We can't motor all the time. That's the big difference. And that's also part of our philosophy. How do I adjust my whole, like, time plan or like, hazard plan around that? Now, some of this is split out, but I can tell the crown kind of ends up there. This isn't really special cool water, man. This is cool. Maybe we'll just charge nothing and have to just sit in the same anchorage, and Jess is going to go crazy. We'll see. Do a little dance party up here. Except it's kind of funny because you and I are too old to actually know how to do this. That's it.
thing. When you want to work with skiers, when you want to ski, you have to be in the Arctic during a season which is not sailing season. I'm leaving the boat in like 2 seconds and a half. 2 seconds and a half? One of our jerry cans to fuel the dinghy. It's brand new, but it leaked. That's when I never take it off. Ready to go skiing. We are vacuuming with a bilge pump that doesn't work very well at 3:30 in the morning. I think there's some dinged humans. There's some damaged humans. They're gonna be okay. I think right now they feel like they might die. I think you might have had a hard time, right? Normal expedition boat, the captain takes the helm and says, we're going there. The Inuit, you take the helm, but actually it's the boat that says, no, we're going there. No, we're not going there, we're going there. I feel like he decides because he decides. That's and it's a cool way to travel. You like don't know where you're gonna end up. You try to make it, but you have to be like really open. When you sail in these untouched, beautiful fjords, I mean, even though it's harsh, even though there's ice, whatever, you just feel free 24 hours a day. Greenland is an absolutely stunning place. It is ocean, it is mountains, big mountains, like 7,000 vertical feet out of the sea, huge glaciers dropping down to the ocean. I've been lucky enough to travel a lot for skiing in my career, and this is the most breathtaking place I've ever skied. You know, around the time that we ski there in the spring, you have light almost 24 hours a day, and one of the most dramatic and beautiful places I've ever been. Skied in 2019 because we couldn't get to them because we had to rely on Mother Nature, right? It's snowing right now, which we weren't entirely sure that was gonna happen. We knew it might be a little cloudy, but like snow, which covers our solar panels and makes it harder to charge. But we need like a lot more sun to power ourselves out of this place, especially if we go deeper in. Especially if there's no wind. And then if we don't have wind on our return, like we literally could run out of power. So my point, I think we have to use that wind on the 15th to go south. 15th's really early. We don't want to be in Minnetsock on the 15th. No. It's way too early. So we'll have to discuss potential logistics, but maybe we have to move ourselves closer. Jess is great. She likes to boss me around. I don't like to get bossed around. So it's interesting. It's a push-pull. It's a push-pull. What we need in the mountains is not always what we need for sailing, and what we need for sailing is not always what we need for the mountains.
There was a spot in 2019 that we called Couloir Town, and we wanted to go there really bad, and we could see it, but we had to sit down and weigh our options, right? Yeah. But, I mean, Couloir Town is really not reasonable. Unless we're really sure we have good winds to go back. Unfortunately. So we need to maybe shift. Mm-hmm. Shift the object. We're low on power, right? And the wind is not in our favor at all. And if we head out there, there's a chance that we have to sit and we won't make it back. And so Jess, as a guide, has to make a decision on something that's really unknown, right? I think I was really frustrated with Jess. Okay, Fred, makes it a little bit better. The irony today is we have sun, which is great, and we have wind. Problem is it's too windy to get ashore to ski, but we're waiting for the wind to die so that we can't go ski, but then once the wind dies, then we can't sail. So, travel with the wind, or do we wait and ski after the wind? Kind of an interesting one. We decided that we're going to travel, try and find a different place to ski. Nearly every year, we have a record of the highest temperature around Greenland. When an elderly tells stories, it's nearly not recognizable for us because it's changing so much. There's a lot of snow coverage that we didn't have last time. However, it's very, very obvious that the glaciers have changed a lot since we were last here. We come in fjords that have glaciers on the charts. You sail on the glacier because the charts are not old, they're like 30 years old. 30 years ago, the glacier was probably up to here. The glacier looks dramatically different than it was in 2019. Something like this is so special and so precious. We need to take care of it. If you wanna, yeah, in a way, if you wanna do something for this glacier, you just better leave it alone and stay home. There is no doubt that there is irony here. We have taken really big flights, airplane flights, to get to Greenland. We travel from America all the way over to Denmark and then all the way back to Greenland to even get in place to catch our renewable energy boat. So it's a huge carbon footprint. One of the reasons I feel worried about an interview, right, is because of the hypocrisy in it, right? But absolutely no one is perfect. And I shouldn't fear hypocrisy to like try and do something or try and show how beautiful it is and that it's worth seeing. You and your boat are pretty special. Like, you have already taken a huge step to like shift that direction. Like, not having your diesel motor anymore is pretty impressive. The fact that we're like charging right now off this even just like partial sun, that's the coolest. I mean, I think we have to move to the next step, which is not talking. The next step is really action. Action is not staying home. Action is finding ways to keep on living our passion, to keep on breathing this beauty. Can I take only two planes instead of three? Can I turn off this engine a while and row a bit? Little things like that. Yeah, we need action. We know now, everybody's aware. Completely converting your
mode of transportation. It's not easy to do that. I mean, Ben's an inspiration. He's trying to live his life without reliance on fossil fuels and have a substantially smaller carbon footprint. I'm not doing it just for myself. I want people to search new ways to travel. No, I mean, it definitely makes me want to work harder. Way harder, you know? Not being able to get exactly where you want to go on the day that you want to get there is that you are forced to be creative with what you have and ski something we had never skied because we had an extra day there. Get off the boat. You actually scan for a few miles and then you see it. It's this massive line that looms above you and it almost seems unrealistic. Then it was time to boot and cramp on up. And then we did that for hours. Hours up. It's like bringing the scale. You're like, how far up there is it? You look at the map, you're like, I think it's almost 5,000 vertical feet to get up to the top of that. As a skier, that is like a dream line. It is, you know, something you can only wish that you can get the right conditions and the right team and the right set of circumstances and the right light, the right weather to make something like that actually come together. Encapsulates Greenland so much. Potentially, you know, we can make daily decisions that do have impact. I feel like a monk when he prays. For me, this is like religious. The Arctic, the glaciers, the ice, this energy just like feeds my soul. Thank you.
je na těchto filmech zajímavý, že jo, celý ten vyprávěný, že dvě holky a jeden kapitán jedou na lodi, někdo je musel točit, někdo se tam musel dostat. I v těch titulcích jsou vyjmenovaný další lidi, kteří nebyli až v těch střižnách, až v těch studiích, ale kteří tam s nima byli na místě. My jsme to hrozně řešili, když jsme přepisovali, když jsme to titulkovali, tvrdé a měkké I. Když jsme tady minule byli, tak dvě holky by tam měly, když jsme tady minule byli, že jako tvrdé I. Ale oni tam minule byli jako štáb, i s těma chlapama, kteří to točili. Tak jsme si říkali, buď s nima můžeme hrát tu hru na to, že tam jsou sami, pak tam bude to tvrdý, anebo budeme hrát tu hru, jak to reálně je, že tam teda je s nima vlastně tým, který ale my v tom filmu nevidíme, a pak tam dáme to měkký. Tak jsme si řekli, jo, chceme akcentovat tu realitu, tak to jako posuneme tímhle tím směrem. A musím říct, že jsem hrozně rád, že vznikají už i takovýto filmy, protože před pár rokama, když jsme viděli tu produkci, tak to hlavně být někde, kde nikdo nebyl, hlavně něco dokázat, hlavně se nacpat třeba na posvátná místa Indiánů a udělat tam výstup na posvátnou Indiánskou horu, to bylo to hlavní téma těch filmů. A mě to hodně rozčilovalo. Říkal jsem si, Kulník, na co? Proč? K čemu tam ti vylezli? Tak mám radost, že vznikají i takovýhle filmy, kde se zkouší jiný přístupy. A proto jsme i schválně, jako ten následující film, který se jmenoval Degree, vybrali film, kde některé ty otazníky jako nejsem schopen z té hlavy dostat. Je to úžasný příběh, je to prostě o tom, jak udělat jako rekord, jak se dostat s kajtem do podmínek, ve kterých nikdo nebyl. A vidí, jako kajtování je nádherná věc, já sám to pořádně neumím, ale znám kluky, kteří jsou prostě mistři a udělají úžasné věci na tom kajtu. Tak když jsem se díval na ten film, tak jsem se furt, který teď bude, tak jsem se nebyl schopen zbavit jako otázky, proč. Je to hezký, je to dobrý, je to výborný, ale jako je to nutný. Tak vám to teď nechci vzkazit, jo? Jenom vám zase chci nabídnout další rovinu, s jakou se dá koukat na ten film, který se pustíme hrát. Rising to Explore, je pense que déjà c'est l'alliance de deux passions. Le kitesurf, moi j'en fais en compétition, mais c'est avant tout une passion. Et Martin, lui, c'est un loisir pratiqué plus, on va dire, qui est aussi indispensable à son équilibre en tant que sportif. Et à un moment, je pense que plus ou moins naturellement, quand tu es en montagne, que tu vois un lac face à ces sommets blancs, il y a une petite idée qui a germé dans la tête et puis on a essayé et c'était magique. Et puis après, là-dessus, c'est greffé aussi un petit peu le défi sportif parce que les premières fois, on a essayé, je veux dire, c'était plus comme ça, un challenge et puis pour voir ce que ça faisait. Et puis en fait, après, on a vu aussi toute la technicité que ça demandait et je pense que ça nous a challengé. Et donc voilà, petit à petit, une évolution comme ça qui va de la passion au défi. En passant par cet amour pour de toute façon les grands espaces. C'est sûr qu'aller kiter sur un lagon en board short, torse nu, c'est complètement différent que là en combi sèche par moins de 15 degrés. Et là on va rajouter une dimension encore plus extrême, c'est l'altitude. Nous, notre objectif, c'est pas 4000 mètres, c'est pas 4003, c'est pas 4005, c'est d'aller au-delà des 5000 mètres. On est clairement sur une tentative de record d'altitude en kitesurf. Il y a l'altitude, puis ensuite il y a le froid. Pour faire du kite, il faut du vent. Depuis plusieurs fois, en fait. Du vent à 5000 mètres, c'est très froid. Et même malgré un super bon équipement, il y a toujours des doutes. En 18 heures. Elle est très très peu courue. Elle est très peu courue. Ça fait à peu près 6 ans qu'il y a quelques passages de trek éventuellement. Car au loin là-bas, il y a un col à 5400 mètres qui jusqu'alors a toujours été glacé. Il y a toujours eu une calotte glaciaire. Depuis, elle a fondu et donc maintenant ça permet des passages notamment aux mineurs. Imaginez qu'il y a des dizaines de kilomètres à la ronde, il n'y a personne qui vit.
cette altitude-là, il y a un décor magnifique et ça c'est vraiment simplement grandiose. Devient très difficile en fait. Se mettre en combinaison, gonfler une aile, se déplacer sur l'endroit qui est propice au décollage de l'aile, tout est difficile. Tout devient multiplié par 10 au niveau de l'énergie. Putain, mais je rentre pas dans ces putains de straps!
puisse le mettre. Il faut que je puisse le mettre, tu vois, comme ça, quoi. Il perd facilement. C'est forcément des conditions extrêmes. Pour moi, c'est, je ne suis pas dans mon élément à être dans mon canoë tous les jours sur une rivière que je connais. Là, c'est, pour moi, c'est vraiment extrême. Simpáticos eran. Ahora no, sí, seguramente estará pasando un calentamiento global, estará diluyendo rápido los glaciares. Faire des loops parce que comme maintenant tu vois la chance sinon
Kterým sám jako přemýšlím a mám blízky nad tím, kdyby to ty lidi aspoň strašně bavilo a byli by tam jako hrozně šťastní, že tam jezdí a oni tam vlastně svou dobu naříkají, tak si to jako říkáme, nádherný obrázky, že? Fenomenální příroda, je krásný i to vidět, jako, že se dá kajtovat v takhle těžkých podmínkách, to všechno jako beru, ale furt mi to tak nějak jako nesedí, nějak se prostě u toho musí vrtět. No? I to je prostě cesta, kam se ten světový jako dobrodružný outdoorový film posouvá. Poslední kus tady tohoto prvního bloku je taková pětiminutovka ze seriálu, vybraná ze seriálu, který získal ocenění na festivalu Banff loňském roce. A tady mi přijde jako nejzajímavější toho říct na začátek co nejmín. Přijde mi totiž, jak už těch rekordů po světě je strašně moc, všichni už na všechno vylezli, všechno je nejdál, nejvejš, nejrychleji s rukou, za uchem a s nohou, za hlavou, prostě já nevím, tak se začínají hledat jiná témata, která mě osobně aspoň baví jako mnohem víc. Takže pětiminutovička na závěr prvního bloku, já pak ještě přijdu a řeknu vám, jak to budeme tady dneska posouvat. Climbing, and you can't hear the sound of the wind. It's just me on the wall. Hi, I'm Morag. I'm a keen climber, a skier, and artist. Oh, and I'm deaf. I'm going deaf, yeah. It was till summer before my first birthday. My parents noticed that I wasn't really responding to any sound, so I had an operation. But I do not remember being switched on, but I seemed to be a really happy baby. And they started to learn some British sign language so they can communicate with me. So I was actually at back of my mum's bike on the baby seat at 6 months old. We just explored all over Scotland. Now when I look back, I'm really glad that parents took me out. It's such a rewarding childhood experience. The outdoors is great, especially for your mental health. And you don't normally rely on people
Like, if you want to travel in the city, the actual aisle, talking to people, like talking to a bus driver, talking to a shop, a cafe, but going in the outdoors, that's just new. It's really simple. When I first had copy implants, I used to have to wear a big box and then read up to my... It was actually a magnet inside my head. Technology changed massively over 30 years. So basically, that's the implant. So it's actually really small. So that sits on my ears and that's attached to my head. But you have to watch out. If you get too close to them, a metal, like radiators or a metal pipe, this thing just popped out. So that's it. It can be like, whoop. I don't really know how much I can hear. Obviously, I never hear what hearing people hear. But I still go down once a year for program recheck. When you do the test and you listen to a beep, you get different tones, so it's like a really high sound or a really low sound. And they're all different tones, and then they blend it, so that's what I hear. When I'm on those steep walls, all my mind doesn't disappear. Oh, I think it's about my next moves and next gear placement. But then I'm just always curious why I never really see deaf people out in the outdoors. The outdoor world, it's not very physical, so all deaf people can do it, same as hearing people. However, the main barrier is the training. I'm actually going to do my mountaineering climbing instructor assessment this summer because there might be an opportunity for me to inspire more deaf people. They might get more interest into learning about a new sport and giving it a try. Make them realise that outdoors, it's for everyone. Sandička, 5 minut, je takové jenom dotknutí, ale zase člověk kam od vás to posune, kde je člověk myšlenkama, kde je pocit a mám spoložení vším, úžasná věc. Teďka bude pauza 4 hodiny, nebo přesně 18 minut. V 7 hodin bychom tady navázali. Tady vepředu už je Pavel Kapler, Pavel, kdybych se ukázal, hlavní manažer Českého antarktického výzkumu, který bude tam dnes na místě. Ruda je připravený povídat, já jsem připravený povídat, budeme si chvíli povídat o Antarktidě, kde si rozdělíme mezi sebou mám hodinku, tak nějak jako na kousky, a pak bude druhý blok filmu. S tím, že máme tady pro vás ještě nějaké dárky do tomboly, jsme teďka s Rudou řešili, že ale se jako blbě dělá tombola, když nemáte rozdaného nic, z čeho bychom mohli osovat, že jo? Tak nás napadly varianty, jako jedna varianta, že si to s Rudou necháme, to je blbý, to bych vám to nesměl říkat. A hlavně ještě tady je jako představitel té firmy, která to věnovala, tak by to byl trapas, blbý. Tak jsme si řekli, že to uděláme tak, že vymyslíme nějakou šíleně ukrutně těžkou otázku, na kterou nebudete znát odpověď a tím pádem vám to z Rudou zbude, že jo? To je jako úplně nejlepší postup. Ne, ten blok, který bude věnovaný Antarktidě, tak bychom právě zahájili tím, že budeme dělat chytrý. To se dělá snadno, když člověk ví, že to dopředu může vymyslet sám. A když se mezi váma objeví takový bouráci, kteří to budou vědět, a ti se objeví samozřejmě, tak získají ceny z letošní tombuly. Žužové, tam vám nesmírně sluší.
musím říci. Pak je tady dámská růžová čepice, prádlo Devolt. Pak je tady pánské prádlo Devolt L, pánská čepice. A pak jsem tady jako iracionální a nesouvný egomaniak vnutil svoji knihu Z cesty na severní pól. Můžete ji svobodně odmítnout a ji odvezu a budu v pohodě. Je to taková tragikomická situace, že mě vyšla teďka knížka rozhovoru Houseboat, hovory o životě, a Euromedia mě klade na srdce, že to mám všude propagovat, ale jak jsem se před chvílí vrátil po dvou měsících z Antarktidy, tak mi tu knížku ještě nestihli předat. Takže tady by správně měla být knížka Houseboat, jo? Ale za to se omlouvám, to zatím technicky neproběhlo, protože jsem doma teprve chvíli a docela se snažím držet si antarktické tempo, netempo, takže tím pádem tady je jiná kniha, ale aspoň jsem vám řekl, že vyšla knížka Houseboat, jo? Tak to reklamní okénko máme zkrátku a jdeme soutěžit. Začnu... dámské ružové. Otázka, takže prosím, hlaste se pouze chlapi, kteří víte, že byste to měli komu dát, anebo dámy, které víte, že to unosíte. Jo? Vy, kterých se to netýká, tak do toho jako nemusíte nějak vkládat svoji aktivitu. Víte, jak se jmenoval první Čech na jižním pólu? Se nevytahuj tady, Žoříček. Ano, zadu. Jara Zimmermann. Ten byl na severu a nebyl to Jara Zimmermann, ale byl to Čech, Karel, Němec. Ale to byl severní pól, dobytí severního pólu Čechem, Karlem, Němcem. Proto je důležité vnímat i to, že na jižním pólu je to obráceně. Tam je, jdu na jih a jdu na sever. Že? Na severu to je jdu na sever a jdu na jih, no nic. Tak nevíte, jo, první Čech na jižním pólu? Sekera, Josef Sekera, nic, jo. Tak dobrý, první Čech na severním pólu. Jo, koukám, snížím laťku, pohodě. Tak, řekněme... Ne. Taky ne. Přemýšlím, jestli Radek Jaroš není než na severní, že ne? Jako on má... Ne, tak jo, moment, tak to jste možná blízko, jenom si blbě pamatujete to jméno. Jakéž. Tak, kdo to říkal? A prosím vás, pane. Já ještě jenom ukážu, co mám v ruce. Je to velikost M, to je na vás malé. To je ode mě to jako neurvalost, já jsem mal, já jsem neodolal nenarazit na takový to, jestli budete nosit dámské prádlo. Máte pro koho? No, skvělý, kdo to bude nosit? Od syna, manželka vlastně. Skvělý, takže zdravíme, já mám pro vás aspoň tady celou útěchy. Asi jste tím Jarošem mířil k Mirkovi Jakešovi, že jo? Miroslav Jakeš, rok 1983, od té doby tam byl 19krát. Chce tam být po 20. Už on funguje jako průvodce pro ruskou společnost, která vodí i turisty prostě. A jak na potvoru furt překazil mu to dvakrát covid, pak začala válka, takže se tam nedá dostat. A on jak na potvoru se tam prostě nemůže furt po 20. dostat, jo? Protože mít to 20krát je hezký. Rudo. Měl jste s ním krásný rozhovor. Děkuji pěkně. No, tak to je můj polárnický učitel, že jo, to je prostě můj velký mistr. Rudo, otázka. Dobře, tak asi bychom všichni věděli, kdybychom řekli tři nejAntarktidy, ale jsou tady pak větší znalci, asi bychom všichni řekli, že je asi nejchladnější, to bychom asi věděli jako kontinent. Že je nejsuší, to už je zajímavý, ale ono je ještě taky nej, ještě něco. Tak zkuste, co je ještě Antarktida jako kontinent, ze všech kontinentů je nej. Nejjižnější, to je pravda. Dobrý, ale tam někdo řekl správně to slovo, to přídavné jméno. Nejmenší. Jsem hodně zvědavý, jak z toho bych chtěl vyrůstvíš, kamaráde. Tam to slovo už zaznělo akorát. Zkusme ještě jednou zakřičet klidně. Nejvyšší průměrná výška. Perfektní, tady ten gentleman, je to pak neuvěřitelný. Vemte si, že Asie má Himalaj, má Karakora, má strašně moc velký hor, ale opravdu je to fakt neuvěřitelné. Antarktida je skutečně nejvyšší kontinent. Jo. Průměrná výška je 2,5 km jako naše Sněžka. Takže velký frajer, gratuluju. Unosíte? No jasně. Prosím, to ještě. Prosím. Pavle, pro dámy nebo pro pány? Pro dámy, pro pány je to těžká volba. Tak pro dámy samozřejmě.
když si můžu vybrat. Tak, Čepice, skvělá Čepice. Moje otázka zní, ve kterém roce byla ne dostavěna, ale otevřena česká vědecká stanice Johanna Grigora Mendla na ostrově Jamese Rosse. Takže budeš to nosit. Ano. Řekněte. 2007, přesně, naprosto přesně. 22. února to bylo, prosím pěkně. A vyhráváte tady skvělou růžovou čepici. Devolt. Super. Tak já budu k té Antarktidě. Tam je největší pevninský ledovec na planetě. A ten ledovec je sladkovodní. A kdyby se ten ledovec rozpustil, o kolik by stoupla světová hladina oceánu? 2,5 1,5 Kolik? Šet, samá voda, lidi, trochu se odvažte. Kolik? 20 furt málo. 60 Kolik? 60 Kdo to řekl? Kolik jste říkala vy? 60 Kolik? Kolik jste říkala tam vzadu? 60 Kdo řekl ty, prosím vás, kdo řekl těch 60? Ukažte se. Máte pravdu? Ano. Takže tady prosím pánská čepice. Jako to je dost, to si fixujte do hlavy, to je dost děsivá informace. Kdyby se rozpustil antarktický ledovec, tak hladina světových moří všech stoupne o 60 metrů. Jo, zkuste si představit cokoliv. Gratuluji. Jo, já jsem tomu sám nevěřil, dvakrát jsem se na to ptal glaciologů, říkal jsem, to je nějaká blbost, ne, to přece nejde. A dvakrát jsem si to nechal potvrdit, že to tak skutečně je. To je veliký nápad k zamyšlení, nebo veliký téma k zamyšlení. A poslední, čímž si už já i vezmu slovo, protože tam pak za chvilku začnu jako první hovořit v rámci té trojpřednášky, tak tady máme knížku o severním pólu. Tak dobře, ale dejte to najevo zřetelně, ať poznám, jako kdo to řekl jako první. Je na severním pólu označení severního pólu? Není. Vás jsem slyšel zřetelně. Proč tam není, prosím vás? Protože to není pevnina. A? Je to pohyblivé. Tak, skvělé, děkuji. To je výborně, děkuji. Vy máte dokonce radost, to mě moc potěšilo, to je krása. A já jsem totiž jednou jsem myslel, že to takhle jako krásně v první řadě právě jedna dáma taková jako věděla. A já jsem tak jako radostně k ní přišel a říkal jsem, a proč? A říkal, oni to šlohli. Nikdo to neukradl, tam žádné označení nebylo. Tak já poprosím, že bychom pustili zase to vstupní pásmo jako znělku a já budu pintat. Teda jde tu znělku pustit. Děkuji. Livingstone má pro vás nejbohatší nabídku opravdové exotiky. S námi můžete letět na všechny kontinenty. Do Asie, Afriky, Ameriky, Austrálie i na Antarktidu. Na katalogových poznávacích zájezdech a expedicích nebo vytvořených podle vašich požadavků navštívíte ta nejzajímavější místa planety. Navštívte naše unikátní výstavy. Jsme tu i pro vás. www.livingstone.cz Cestovatel Ruda Švaříček a CK Livingstone srdečně zvou na festivaly BAM v Brno a Go Kamera. Užijme zajímavé osobnosti. Petr Horký, Eva Jiřičná, Adam Gebrian, Lenka Klicperová, David Černý, Petr Nikl, Robert Vano, Bohumil Wurm, Jakub Santo, Václav Cílek, Ondřej Hejma a další. Užijme si koncert kapely Žlutý pes, zahraje i Kudla z Brna. Navštivte pořad cestovatelské středy v Národním muzeu. Nová audiokniha autorů Hanzelka, Zygmunt Stengel a Švaříček napoví více. A hlavně cestujme s CK Livingstone.
jsem to vlastně celý pochopil jako výzvu, že mám mluvit. Tak já dobře, tak já jsem tady. Dámy a pánové, já mám úkol skokana. Měl jsem tu čest, že jsem v Antarktidě byl dvakrát. Myslel jsem si, že mě to v životě nikdy nepotká, že se mi to nepoštěstí. A fakt jsem byl srovnaný s tím, že Antarktidu nikdy v životě neuvidím. Já jsem měl kolik hodin, abych jenom se hlídal v časové nějaké kázni. Dobře. Byl jsem srovnaný s tím, že Antarktidu nikdy neuvidím. A dostal jsem ten příděl, že jsem tam byl dvakrát dohromady skoro 3,5 měsíce. Takže to je nádhera a ten kontinent miluju. A mám takovou neskromnou ambici dosáhnout toho, aby se alespoň někdo z vás do toho kontinentu po tom mým povídání zamiloval taky. Tak první, jen takové jako tečky z historie. Málo se mluví o tom, že jenom v dobách těch velkých objevů, jenom připlout k Antarktidě, je prostě něco jako obletět měsíc. Jo? V té době vůbec dostat se až do těch jižních moří a dostat se až k tomu kontinentu byla obrovská věc. Jo? Příběhy lodí Erebus, Terror, to je prostě neuvěřitelná sága. Michael Palin z Monty Pythonu napsal úžasnou knížku Erebus, doporučuji to sečte jako dramatický román. A když ty lodě se tam dostaly a dopluli k té 40 metrů vysoké stěně těch ledovců, toho splazu, toho ledovce, a musím být opatrný na to slovo stěna, protože mě poslední dobou píšou lidi, jestli je pravda, že tam na jihu je stěna, která brání, aby lidi nepřepadli. Jako. Takže to není stěna jako zeď, kterou někdo postavil, ale vy to víte, ale to je jako stěna těch ledovců, kteří tam se stupují do moře. Tak jenom tak k ní doplout byla jedna věc a pak na ní dokázat vystoupit byla druhá věc. Tohle je fotografie lodi Endurance z expedice Endurance Ernsta Shackletona, když už tam nakrásně dopluli, věděli kam, aby mohli jako z té lodi sestoupit a dojít k někam k tomu kontinentu po tom ledu, tak došlo třeba k tomu, jako v jejich případě, že ten led se kolem té lodi semknul a tu loď totálně rozdrtil. No, vemte si, že se dostanete do Antarktidy a pak se koukáte na to, jak vám to tu loď zničí a řešíte, jak se dostat domů. No, to je až jako tohle v příběh expedice je něco obrovského. To je chlapík, který se nikdy na jižní pól nedostal. Z první expedicí, kdy mířil a byl velmi blízko severního pólu a jižního pólu, tak zjistil, že má málo jídla. A tím pádem oni by tam došli, ale cestou zpátky by mu umírali muži. Tak řekl, ne, já chci, abychom se vrátili všichni. Vzdal se toho, že by byl první na světě, kdo došel na jižní pól, proto aby mu nikdo z posádky neumřel. A došel zpátky. Při té druhé expedici, to byla ta, kterou jsme viděli předtím, kdy mu to rozdrtilo loď, tak udělal to, že s kormidelníkem, s kapitánem a s tesařem sedli na záchranné čluny, na jeden záchranný člun, který si upravili, přepluli z Antarktidy na souostroví Nová Georgie, což samo o sobě je naprosto neuvěřitelný výkon. Odtud se vrátili s velrybáři zpátky do Jižní Ameriky, tam sehnal loď, vrátil se po několika měsících zpátky ke svým mužům a všichni ti chlapi na něj vydrželi čekat, všichni mu věřili, že pro něj přijde, že se on pro ně vrátí a on je opravdu do jednoho všechny zachránil. To je naprosto jako epochální story. Pak je zajímavý, co s tím měla historický kontext, že když pak přepluli zpátky do civilizovaného světa, tak zuzila první světová válka a část těch zachráněných mužů v té válce zuzela. To je ironie odsunu, jestli by vlastně bylo méně strašné, kdyby třeba byli dva roky v té Antarktidě, kde by se sice trápili, ale mohli by se té válce vyhnout. No to už nechám na tělo. O tom přemýšlí každý. Roald Amundsen, že jo, první, který byl na jižním pólu. Tuhle tu fotku tady mám, protože ji mám hrozně rád. My tak jako automaticky bereme, že si kdykoliv uděláme selfiečko, že jo, ale to tehdy nešlo. Takže všechny, když uvidíte jakéhokoliv velkého polárního mistra na takovéhle fotce, tak to je z ateliéru. Jo, to samozřejmě nebylo možné prostě fotit v těch místech, to nebylo možné fotit v těch polárních místech, takže on si prostě dovezl tu výbavu. Normálně uprostřed Evropy, patrně v Norsku, někde v Oslo, šel do fotoateliéru, tam to takhle celý postavili a vyfotili mu jakože fotku, aby se mohl jako předvádět, jaký je dobrodruh. A to, že on teda jako dobrodruh byl obrovský. Tohle to je fotka, když se svými muži jako první dorazil na jižní pól v prosinci 1911. V jeho stopách nebo za nimi kráčela expedice Roberta Falcona Scotta. Celý ten příběh toho soupeření Amundsena se Scottem je další neskutečná obrovská sága. Oni tam došli, postavili stan, který tam nechali, nechali tam dopis pro Roberta Falcona Scotta, nechali tam trošku jídla. Já když jsem to četl jako malej kluk, tak jsem si říkal, jak to je hrozně pěkný, že ti chlapi spolu závodili a že jako on mu tam nechal trochu jídla a i stan, aby jak přijdou, by se hnedka mohli ohřát. A když jsem byl mnohem starší, tak mi došlo, že on vlastně toho Roberta Falcona Scotta nemohl víc ponížit, víc ho urazit, víc se mu vysmát, protože v těchto podmínkách se zbavit stanu
zbavit se nějakého množství jídla, to je prostě strašně jako taková ta ukázka. Já jsem úplně v pohodě, nejenom, že jsem lepší než ty, ale já mám tolik výbavy, že to ani nepotřebuju. A takhle vypadali Scottovi muži, když dorazili na jižní pól a uviděli, jaké strašné potupy se od Amundsena dostalo. Tohle to jsou zlomení nešťastní chlapy, oni měli být první, nebo oni byli přesvědčeni, že budou první, kteří tam dojdou. A cestou zpátky do jednoho zemřeli, všichni zmrzli. Poslední 19 kilometrů od zásobovacího depa. Kdyby dokázali dojít do toho depa, najedli by se, napili, zesílili by a pravděpodobně by to celé přežili. Jsou diskuze, které říkají, že za všechno může Amundsen, protože prostě je psychicky zlomil. Jsou diskuze, které říkají, měli šílenou smůlu na počasí a prostě je úplně jedno, jak na tom psychicky byli, protože by to v těch podmínkách, jaký se tam najednou udělali, by to nikdy nedošli. Jo, to nechme kohokoliv, ať nad tím diskutuje. Když jsem šel přes Grónsko s britskými vojáky, tak mě ti vojáci říkali, že do dneška je admirál Scott hrdinou pro Brity a do dneška prostě je obrovskou motivací pro Brity. A zajímavé je, že zatímco Amundsen přijel se psími spřeženými, tak Scott trval na tom, že tam musí si chlapi dotáhnout ty sáně sami. Takže ještě řadu let poté, co už Amundsen byl jako první na jižním pólu, v britských školách se učilo, že první člověk, který došel vlastní silou na jižní pól, byl Robert Falcon Scott. Protože on přece neměl žádné psy, kteří by ho tam odtáhli. Jo, ta rivalita těch Britů s tím okolním světem se i v tomhletom strašně zajímavým způsobem zrcadlí. Vůbec si netroufám soudit, kdo je hodný, kdo je špatný. Falcon Scott byl taky pěkně ostrý chlapík, takže nechci ve vás vyvolávat nějaké soudy, jenom chci ukázat, jak ten kontinent je spojený jako s obrovským množstvím neuvěřitelných příběhů. Tady jsme v roce 2021, to je moje fotka, když jsem pochodoval k jižnímu pólu. Jenom taková věc, tohle už je polární plato, tohle je ten poslední úsek, když docházíte k jižnímu pólu a pořád tam člověk má o čem přemýšlet. Jste v nadmořské výšce přibližně 3000 metrů nad mořem. Když tam vyrazí člověk úplně neaklimatizovaný, tak protože u územských pólů je řidší atmosféra než třeba v okolí rovníku, tak vlastně už v těch 3000 metrech se objevují příznaky výškové choroby. Lidi mají problém první dny fungovat a pořádně šlapat a být v pořádku. Šlapete po jednak největší zásobárně sladké vody na planetě Zemi, šlapete také možná po nejstarší vodě, aspoň zamrzlé, po nejstarším nebo jednou z nejstarších ledovců na planetě Zemi. Jen si tak v hlavě drcněte, jaká tekutina tady je asi nejvzácnější. Já vás nikoho zkoušet nebudu, jen si tak řekněte, co asi, je to benzín. Je to palivo, které potřebujete k tomu, abyste rozpustili ten led, protože když ho nerozpustíte, tak můžete na největší zásobárně pitné vody zemřít, čistí. Někdy si zkuste v zimě, pokud jste na to dostatečně velcí blázni, zahnat žízení jezením sněhu nebo jezením ledu, nepovede se vám to. Jednak proto, že sníh má pětkrát větší objem než voda, takže abyste dostali do sebe 2 deci vody, museli byste spolikat litr sněhu, to nedokážete. To prostě dřív vám začne omrzat dutina ústní, než budete a dál, prostě si budete ničit svůj jako nitro, než budete schopni to nějakým způsobem zpracovat. Takže je to kontinent plný neuvěřitelných paradoxů, je to v podstatě poušť, je tam neuvěřitelně sucho, jsou dokonce oblasti, kde dlouhé statisíce let nespadla ani kapka vlhkosti. A dělají se tam výzkumy, které se zabývají tím, jestli by mohl být život na Marsu, protože v Antarktidě, ne tady, ale v jiných oblastech, jako kousek od základy McMurdo, můžete najít tak neuvěřitelné poušti, že tam opravdu statisíce let, miliony let nespadla ani kapka vody a přesto zjistili, že tam je život. Představte si uvnitř kamenu, když vědci rozbili kámen, zjistili, že několik centimetrů pod okrajem toho kamene existují jednobuněčné organismy. To je prostě fantastický. To mě přijde, že je jako neskutečná věc. Takhle vypadá jižní pól. Má to několik perliček a zajímavostí. Jednak tam za mnou vidíte konstrukci a stavbu. Teď jak staveb, tam je celá řada. Já se k tomu potom budu ještě vyjadřovat. Z jižního pólu se toho dá vyzkoumat obrovské množství, mimo jiné kosmické záření, samozřejmě chování ledovce, ale také tam je rozsáhlá plocha, kde jsou speciální senzory. Provozují to tam vědci ze Spojených států a oni jsou schopni zjistit jakýkoliv výbuch kdekoliv na planetě Zemi. Jo, to je jenom, člověk někdy má pocit, že Antarktida je daleko a není spojená se zbytkem světa, tak snad nic není vzdálenější pravdě. Jo? Z Antarktidy došáhnete na jakékoliv místo na planetě a také cokoliv, co se v Antarktidě děje, se velmi rychle odrazí i ve fungování celého zbytku planety. Další věc, na kterou vás chci upozornit, tak je tady ten sloupek.
Já jsem to viděl ze všech možných obrázků a fotek, kde jsem to hltal, než jsem tam vyrazil, tak jsem si říkal, z čeho to je? Jo? Teď jsem se těšil, že to uvidím, přišel jsem tam a to je tam takový jako nahrubo otesaný nebo jako oloubaný kmen stromu, což toho byl docela jako hodně zklamaný. I tady tohleto je takové jako seříznutý kolečko prostě dřeva, a tak jako natřený na mudro. A pak mě došla ta nádhera, vidíte, v Antarktidě už jako miliony let neroste žádný strom. Takže vlastně tohleto všechno je jako úplně jasná ukázka lidské činnosti. To někdo musel nachystat, natřít, vzít a dovést. A je to takový jako pozdrav člověka a našeho vztahu k té přírodě. A přitom to i trošku připomíná tu dobu, kdy v Antarktidě ty stromy rostly. Protože to pak byl zážitek k letošku, kdy vy tam ty stopy těch stromů i dneska můžete najít, a to vám budu povídat o chvilku později. Tady tohle je železná, taková nerezová koule. Já jsem byl zvědavý, jestli je fakt železný, tak jsem tomu dal pusu a přivezla mi, takže je to železné. Ale je to polibek, kterého nelituji. To je, člověk musí akceptovat, že někdy se to může vymstít, ale stojí to za to. Tady vidíte, jak to vypadá. Tam v pozadí ty vlaječky, to je ten prostor s těmi senzory, které poznají, že někde něco bouchlo. Další věc, tam jak je tam ten sloupek, tam je takzvaný ceremoniální jižní pól. Tam se můžete fotit a když se to zadáte na Google, tak vám vyskáčou mraky fotek toho. Někdo tam stříká šampus, někdo tam slíkne do trenek prostě a dělá vachra. Ale samozřejmě i ten ledovec gigantický, co je v Antarktidě, se maličko pohybuje. Takže ten ceremoniální jižní pól není tam, kde je zeměpisný jižní pól. Takže kousek dál najdete takovouhle tyčku, která je prostě fakt tenká tyčka zapíchlá do ledu a je označená, a to je úplně přesně zaměřený jižní pól, který má těch 90 stupňů. A teď jde o to, že i s touhletou tyčkou se ten led za rok posune o jednotky metrů. Takže každý rok se děje, že se znovu zaměřuje jižní pól a zapíchne se tam nová tyčka. Takže každý rok je tam jakoby jiné znamínko. Jo? Takhle vidíte, jak to vypadá z boku, takhle vypadal znak nebo tyč pro rok 2021. Takhle to vidíte zálky, takové jako neokázalé, nic snadno to člověk může přehlédnout. Takový ti, co tam přiletí, vyfotí se a hned letí domů, tak mnohdy ani vůbec neví, že to tam je, nebo to prostě ani jako nezaznamenají, že by to tam bylo. Tady jsem s Vaškem Pištorou, s parťákem, se kterým jsme tam došli na ten jižní pól. Je tam připomínka právě Rona Amundsena a Roberta Falcona Scotta. Ta cedule je na místě, ale ta tyčka, která označuje, kde to přesně je, tak tady je prostě každý rok o pár metrů jinde, aby ukázala, kde se to opravdu nachází. K tomu ceremoniálnímu jižnímu pólu, tam se nabízí krásná věc. Vy si můžete na základně, kterou tam kousek postavili Američani, půjčit sněžný kolo. A když objedete vlastně jakoby pól, tak přejedete přes všechny poledníky a všechny časové zóny, které se na pólu zbíhají. Takže lze říct, že jste objeli svět. Takže já, i když jsem takový rekreační cyklista, tak rozčiluji mé velmi aktivní cyklistické kamarády, že říkám, já jsem svět objel. Já jsem byl na jeden zátah ve všech časových řadách, co ty, fajn. A pak musím objednávat další pivo a podobně. Tahle ta fotka je zajímavá ne kvůli mě, ale kvůli tomuhle. Jednak rozeznáváte rozdíl, že ta tyčka je jiná, než byla ta předtím, a jednak je na jiném místě, protože předtím tady žádná tyčka nebyla. Nenaplánovatelná věc. Kdybyste chtěli, nebo kdybych já chtěl vidět dvě různá označení jižního pólu, tak bych tam musel jet dvakrát. Druhá varianta je, že tam přijedete 31. prosince, protože v noci z posledního dne na první leden se ty tyčky mění a zaměřují. Neuvěřitelnou souhrou náhod jsem na jižní pól dorazil opravdu na Silvestra roku 2021, takže druhý den, 1. ledna roku 2022, jsem měl možnost přijít a vidět druhý, jiný, o 7 metrů posunutý jižní pól s jiným označením, které pro 2022 mělo tady tuhletu korunku. Tady je zajímavost, vždycky na každém je nějaký vzkaz. Tady je Morzeovkou anglický vzkaz, který se odkazuje k Amundsenovu citátu, kde říkal, veškeré dobrodružství je důsledkem špatné přípravy a plánování. Což mi přijde jako výborná věc, která je hodná zapamatování. Tohleto, tady ten ležatý panelák, to je americká Amundsen-Scottova základna, která je právě bezprostředně na jižním pólu. Zajímavé je, že oni tam mají tak obrovské množství různých vědeckých seismografů, snímačů, zařízení a přístrojů, že celou dobu, co jdete tím polárním plato nebo i třeba přes hory, tak můžete jít cestou, jakou si vyberete sami, a když jste posledních 5 kilometrů před jižním pólem, tak jsou přesně určené GPS-kové kóty,
po kterých je jediná možná přístupová cesta k jižnímu pólu. Když byste šli jakýmkoliv jiným směrem, tak vždycky vlezete do nějakých sond, do nějakých přístrojů, vylíte na vás zuřivý, vyděšený vědec. Co tady člověče, krucifix děláte, ničíte nám výzkumy a zaženou vás stranou. Tak to je taková jako zajímavost, která tam funguje. Když dojdete do cíle, tak pro vás přiletí letadlo, takovýhle Twin Otter. A abychom se dostali do hlavy se správnými a reálnými rozměry toho kontinentu, tak jenom z jižního pólu na základnu Union Glacier, která je také ve vnitřní Antarktidě, poletíte 5 hodin letadlem. Jo, hromada lidí si myslí, že to je nějaký jako malilinkatý cucek ledu. Ono to je o polovinu větší než celá Evropa. Jo, je to větší než celé Spojené státy, Antarktida. No, málo kdo kouká na ten globus ze spodu, aby si to uvědomil, ale je potřeba vzít na paměť nebo do hlavy, že prostě rozloha Antarktidy je obrovská, že to je prostě veliký kontinent. Tady to vypadá, když to letadelko odletí. My, když jsme tam dorazili, tak jsme měli špatné počasí a věděli jsme, že bude možné, aby odletělo jenom letadlo jedno jediné a bylo nás tam víc, než kolik jedno letadlo bojíme, tak jsme si tahali zlomené sirky a já jsem k mé obrovské radosti vytáhl, že tam můžu zůstat. Všichni ostatní se hrozně těšili, až už konečně odletí domů. Já jsem byl šťastný, že tam můžu být 2 dny sám pro sebe. Jenom jsem doufal, že tam nebudu měsíc, protože člověk ví, že prostě čeká, až bude počasí dostatečně dobré. Teď jsme v jiné části Antarktidy. Představte si, jako kdyby pól byl třeba někde, kde je v Evropě Řím, a teď bychom se přesunuli do Alp. Tak teď jsme se přesunuli do pohoří Ellsworth, které je v západní Antarktidě a jeho součástí je Vinson Massif. Jehož součástí je hora, která se jmenuje Mount Vinson, a to je nejvyšší kopec, jaký v Antarktidě vůbec je. Tohle je base camp pod Mount Vinsonem. Výška Mount Vinsonu je necelých 5000, 4982, 4985 bývá uváděno. Takhle nádherně to vypadá, když letíte letadle, nebo když přistáváte, nebo když stoupáte nahoru. Takhle krásně vypadá kadibutka. Nemá dveře. Takže je to jedno z míst, kde můžete hledět na jednu z nejkrásnějších panenských krajin a přitom opravdu v rychlosti konat svoji potřebu, protože v tom mrazu tam nechcete být dlouho, že? To je celkem jasné. Takhle, když se tam začne zlepšovat počasí a ta fronta odejde, tak stěna, kterou jste postavili, aby vás nic nezasáhlo, už změní svůj tvar a vypadá jinak. Teď pár fotografií, kterými jako chci se pokusit probudit ve vás nějaké jako romantické myšlenky nebo romantické pohledy. Jedna z věcí, které miluji na polárních výpravách, že se úplně mění měřítka. A pokud člověk nevidí lidskou postavu, tak neví, co je veliké, ani neví, co je malé. Tohleto úplně bez problémů, takhle může vypadat ledecký pohled na obrovskou horu, která vykukuje z toho ledovce někde právě třeba v tom Sentinel Ridge nebo Ellsworth Mountain. A nebo to taky může vidět jenom obyčejný kamínek, který je takhle zamrzlej vedou a vy si ho vyfotíte. Můžete hrát sami se sebou takovou hru, že si řeknete, vlastně, to je opravdu letecký pohled na vysokou horu a v hlavě se to přeskládá, ale může si řeknete, že to úplně malinkatý kamínek jenom na zemi, u kterého jsem se zastavil a já vám neprozradím, co z toho je pravda. To jenom, abyste si s tím mohli hrát sami. Tady se mi hrozně líbí, toto je prostě geologický příběh planety Země v několika kapitolách a tohle je člověk. Jo. Prostě to srovnání těch měřítek je skutečná věc. Když si vezmete, že toto je prostě rozlehlá plocha ledu, kilometry a kilometry čtverečních tohohle Blue Ice. Vy tam prostě šlapete, jako kdyby někdo zastavil moře. Vy jste v podstatě na pláži. Je to úplně neskutečná věc a vy tam vnímáte jednak ten obrovský historický příběh, který má miliony let, který se táhne k době, kdy Antarktida ještě vůbec nebyla tam dole, kde je v dnešní době, ale ještě putovala po planetě Zemi. Tahle ta hora tam byla, když ještě Homo sapiens vůbec neexistoval. A až my úplně zmizíme, tak ta hora furt stejně bude vypadat s největší pravděpodobností. A to jsou věci, které fungují úplně úžasným způsobem. A tady je ta velikost. Když tam jste, když na to koukáte, to není možné, aby se váma nezacvičilo. Tady tyhle ty kamínky malinkaté, to jsou větrem olámané kousíčky těch hor, jakou jste viděli předtím. A je to takový abrazivní, brusný materiál, který tam je. Ty bouře a vychry tam dokážou být tak veliké, že to jednak ulámou z těch hor a pak to normálně nesou a brousí tím další hory nebo tím brousí tu ledovou masu. A když není zrovna vychr, když je prostě krásné počasí, tak vy můžete vidět, jak celý ten ledovec, kam oko dohledne, je takhle kropenatý. Není to všude, je to v těch místech, kde jsou ty velké frontové pohyby, kde prostě k těm velkým bouřím dochází. A říkáte si, to přece není možné, že tady ten kamínek, který, já nevím, má 5 cm, že tady může být takový vychr, že to zvedne a že to dá do pohybu. No jasně, ono by se to tam jinak nedostalo.
Takovýhle věci můžete vidět, takovýhle věci tam můžete zažít. Pokud nemáte mačky nebo nesmeky, tak se nepohnete ani o metr. Budete tam prostě klouzat a bojovat o to, abyste se vůbec někam dokázali dostat. Tak takováhle krásná souhra s tím sluníčkem, to jsou věci, které vám dokáže zahrát jenom Antarktida. Tato je další, jako kdyby někdo zastavil oceán. Jo, tadyhle je hora, tadyhle jsou lidi. A tady jsou ty kamínky, které vybrousily tady ten neuvěřitelný kulová, který tady je. A když tam stojíte, vidíte, že 30 metrů nad vámi je prostě zastavená vlna vody. A i tam kolem toho chodíte. Jo, samozřejmě ten příběh není tak, že by tam byla zastavená voda. Je to tak, že dřív ten led byl až úplně k úpatí té hory, ale jak fučel vítr a brousil to těmi kamínky, tak tam vybrousil tady ten led úžasný tvar. A vy se tam můžete projít. Takhle vypadá ten převrzlý sníh, když fučí vítr, tak se to sype jako lyže. Je to nádherný, je to prostě zážitek jako blázen. Když jsem tam byl, tak bylo vlastně akorát vrcholilo léto, byl polární den, 24 hodin denně, tím pádem bylo světlo, teplota se pohybovala průměrně kolem minus 25, minus 30 stupňů. A je taky úžasný vidět, jak se na to naše tělo adaptuje, jak se na to přepneme. Takže my jsme potom po nějaké době byli schopni si normálně třeba venku zahrát volejbal. A to, že minus 30 už jsme nějak neřešili, protože ta termoregulace toho těla se přepla. A já se pokouším přepnout fotografii a ona se mi nepřepíná. Můžu poprosit o pomoc. Slyšíme se tam nahoře v technické kabině. Jo, děkuju moc. Jestli se povede, abychom šli dál. Tohle je fotografie, kterou jsem pořídil z kempu Union Glacier, což je taková jako základna pro operace a pro expedice, které se provádějí právě společností Antarctic Logistics. Jo, už to půjde. Děkuji moc. Společností Antarctic Logistics, děkuju. Pro lidi, kteří by se tam chtěli vydat, protože pohyb lidí v Antarktidě je regulovaný, tak máte jednu možnost. Můžete si zaplatit zájezd a dostanete se lodí k pobřeží Antarktidy a vyrazíte na některé pochody, nebo můžete si koupit logistiku od společnosti Antarctic Logistics, pak se dostanete až do toho vnitrozemí na základní Union Glacier a v případě do těch expedičních pozic, kam oni jsou schopni se dostat. A třetí příležitost je, že budete vědci. A pak se dostanete na stanice, kterých tam je určité limitované množství, o tom pak bude hovořit Pavel Kapler. Já jsem si myslel, že toto nikdy v životě neuvidím. Spadla na mě takovou souhrou náhod akce, projekt s natáčením dokumentárního filmu. Měl to původně točit pan režisér Zvonek, ale nakonec došlo k tomu, že on tam nevyrážel, tak se narychlo zháněl, kdo by to vzal a padlo to na mě. Bylo to velmi dlouhé, složité jednání. Telefonovala mi producentka z České televize, která říkala, máme tady zájem, aby ten film vznikl. Pane Honký, byl byste ochoten vyrazit? Já jsem říkal, ano, okamžitě, hned teď. Tím bylo dojednáno a pak už jsme hladili, kdy by to mohlo proběhnout. Tohle je fotografie chilské základny. Chilani velmi zajímavým způsobem vytvářejí takový tlak na to, aby nějakým způsobem dosáhli do Antarktidy. Tradují se i příběhy, kdy tady v těchto domcích, nebo tady u Kukleckovců to vidíme taky, tady v těchto domcích jsou ubytováni například piloti s celými rodinami a kdy cílem bylo, aby tam vyrazili piloti nejlépe s těhotnými manželkami, aby tam porodili a tím pádem by Čilani měli ve svých řadách obyvatele, kteří by měli místo narození Antarktida. A tím pádem, kdyby se znášely územní nároky, oni by mohli říct, že se ty lidi musí žít ve své zemi a doma, tam, kde se narodili. Že? Je to velmi zajímavé téma na debatu, já myslím, že Pavel se toho případně dotkne, uvede to do konkrétního kontextu i třeba vědeckého. Je to téma, které si to zaslouží. Co je pěkný zvyk, zatím já jsem měl to štěstí, že jsem viděl raz, dva, tři, čtyři polární stanice a u každé z nich to bylo, tak je stavba takovýchhle rozcestníků, které ukazují, jak daleko je místo, odkud přijeli výzkumníci, kteří v té stanici fungovali. Je to taková pěkná připomínka toho zbytku světa. Na ostrově krále Jiřího, ze kterého jsou tyhle fotografie, je také nejjižnější katolický kostel. Kousek od něj je také nejjižnější pravoslavný kostel, protože hned vedle je ruská základna Bellingshausen, ale protože jaksi politická situace je velice napjatá, tak jsme byli nabádáni, abychom nefotili vůbec nic, co je ruské, protože Rusové jsou poměrně hákliví v současné době na jakoukoliv aktivitu, kterou by bylo možné vykládat jako špionáž, takže ten jsem vám nevyfotil.
ale když si to zadáte na Google, tak uvidíte, jak vypadá. Je to takový jako roztomilý kostelík a je hrozně pěkný, jak představitelé téměř každé velmoci, to se týká Číňanů, Američanů i Rusů, tam jako nechci nikoho teďka zhazovat, mají tu potřebu mít ty věci nej, tak ten pravoslavný kostelíček je o několik metrů blíž k jižnímu pólu, takže nejjižnější kostel na světě mají Rusové. Jo, abych tady v tomhle byl konkrétní, abyste nebyli dezinformovaní, ten katolický kostel je maličko jižně, severněji, takže ten není ještě úplně jako nejvzdálenější. Je tam také kousek od té základy, od zátoky Frey, je takovýhle křížek, který připomíná jednoho ze tří Čechů, kteří zemřeli v Antarktidě. Je to připomínka Kamila Suchánka, který za ne zcela vyjasněných okolností zemřel v roce 1992. Dívám se na Pavla, říkám to správně. V 92. roce tenhle ten kříž mu vyrobil Otmar Oliva, sochař tadyhle z Velehradu. Pak byl převezen tátou Kamila Suchánka na toto místo a tam byl umístěn a dneška tam je. Tohle je ten pohled zhora, tady toto celé patří Čilanům. Tady je sportovní hala, zatím je normálně tam hřiště, můžete tam volejbal, je tam posilovna, je tam prostě systém, koneckou služit, tam budete půl roku, potřebujete tu energii nějak vybít, potřebujete fungovat. Tohle to je ruská základna, jo, já to nějak nekomentuji, malebnost těch staveb a podobně. A tadyhle je ten pravoslavný kostelík, to jsem si jenom lajstnul, abych to takhle z dálky a z hora vyfotil. Na stanici O'Higgins, která je několik desítek kilometrů od té zátoky Frey, kterou jsem vám ukazoval, můžete najít také německé vybavení, jehož součástí je tenhle ten satelit. Bavil jsem se, měl jsem štěstí, že tam zrovna byli údržbáři z Německa. Bavili jsme se o tom, k čemu to je dobré. A oni říkali, že to je jedna z klíčových věcí, klíčových zařízení, které umožňují definovat pozice kosmických těles a také umožňují jasně určovat souřadnice na planetě Zemi. Takže i to, že my jsme schopni si určit, kde zrovna jsme, se opírá třeba o takové zařízení, které je v Antarktidě. Tady se můžeme podívat, takhle to vypadá uvnitř. Taková jako zajímavá věc se tam dostat a vidět. A všude kolem toho jsou tučňáci, je jich tam strašná spousta. Je to hrozně roztomilé. Maličko mám možná některým z severu to rozněžnění. Několik místních lidí je přirovnává ke slepicím a říkají, že inteligenčně to tak přibližně je. A je to prostě pravda, takhle to je, ale můžu vás rozesmutnit, jestli chcete. Do Antarktidy se dostala ptačí chřipka a je spousta obav, co to udělá s obrovskými populacemi právě třeba tučňáků, zda se tomu budou schopni bránit, anebo ne. A na rozloučenou ode mě, než předám slovo Pavlovi, pár jenom obrázků z toho, co mi připadá, čím je Antarktida nádherná. Tohle to je z plavby lodí Chanekeo, která nás nesla k ostrovu Jamesa Rosse, na kterém sídlí česká polární stanice Johana Gregora Mendla. Ono to je správně přesně řečeno, jak se to má říkat, aby ten název byl správný. Já jsem to ještě nikdy v životě neřekl správně, ale naštěstí tady zase je Pavel, který to pak praví. Maličko tady do těchto fotek vnáší příběh to, že jste na lodi, která nemá ledovou třídu, takže není to žádný ledoborec, nesmí se s žádným tím ledem srazit. Když jste na kapitánském můstku, vidíte 8 lidí, kteří se plně soustředí, jsou v intenzivní práci, protože prostě vidí, že ta loď žádný z těch lidů nesmí trefit a těch lidů kolem pluje poměrně velké množství. A je to nádhera, když si v tom můžete uvědomit, jak ti profíci si perfektně vědí rady a jak je nádherné si to zažívat. Tohle to je jedna z fotek, stál jsem na palubě lodi, telefonoval jsem si satelitním telefonem s manželkou a říkám, je lásko, tady normálně teďka plave velryba. A tak jsem si stoupla celou tu dobu, co jsem s ní telefonoval, kolem té lodi plavala velryba. Bylo to prostě nádherný. Všiml jsem si ji tak, že mě vyrušily zvuky, jako kdyby někdo tahal PVC po zemi. Říkal jsem si, co to tam kdo dělá. Hleda, že by to byl výdech velryby. A šel jsem ke kraji a viděl jsem, že tam velryba je a že opravdu jako dýchá. A plavala kolem té lodi snad nějakých 15 minut. Tohle to už jsme na ostrově Jamesa Rosse, jsme na ledovci Visky, což je jeden z ledovců, které zkoumají čeští glaciologové a klimatologové. Jmenovitě v letošním roce to byl Kamil Láska a Michal Matějka. My jsme s nimi strávili 5 dnů na přesunutém táboře, kdy jsme s nimi spolupracovali, pomáhali jsme jim tahat tyče, vrtat tyče a měřící auto jsme natáčeli. Tohle to je, když se nám protáhla práce a byli jsme tam až do západu slunce a díky tomu jsem mohl s dronem pořídit takovéhle nádherné věci, které jsme tam měnili.
Tohle to je pohled přímo z břehu, na kterém je postavená právě česká antarktická stanice Johanna Gregora Mendla. Když se vydaří východ slunce, tak vidíte takovéhle nádhery. Pro mě obrovský dárek té letošní výpravy jsem tam byl v době, kdy už končí polární den, kdy končí polární léto, tím pádem už přicházela i tma. Já jsem předtím v Antarktidě tmu nezažil. Díky tomu jsem mohl vidět dlouhé západy slunce, dlouhé východy slunce, mohl jsem vidět jižní kříž takhle nad sebou, na tom téměř bylo jednou z nejjižnějších bodů planety, které se mohl člověku nabídnout. A mohl jsem se obdivovat tomu, jaké úžasné barvy ta planeta umí nabídnout, právě ukázat člověku, který se tam vydal. Tohle prostě vás není přibarvené. Já s tím mám problém, já tu fotku jako normálně zveřejňovat nemůžu, protože každý, komu jsem to ukázal, říká, Petře, trochu soudnosti, ty vole, když to vyvoláváš. Ne, tady jsem trošičku ubral saturaci a prostě kdo to neviděl, tak mi to neuvěří, jo, že to tam takhle neskutečně může vypadat. Krásná perlička pro mě je tady tohleto takový jako česká vychytávka. Toto nejsou solární panely, toto jsou jenom plastové dutinky. Jak do toho praží slunce, tak za těmi plasty umí ohřát vzduch až na plus 50 stupňů Celsia v extrémních případech. A díky takovému českému fištrolu, takové české vychytávce, to funguje jako oteplující zdroj, který cirkuluje vzduchoklimatizací uvnitř té stanice a vlastně se tím také topí. I toto je jeden z důvodů, proč Česká polární stanice patří k těm nejvíc ekologickým stanicím v celé Antarktidě a to hodně jako naplňuje hrdostí a obrovskou radostí. Takhle můžete koukat na tu zátoku, na ten kanál Prince Gustava, který každý den, každou hodinu vypadá jinak podle toho, jak se jim plaví různé ledy. Já můžu říct, že co jsem strávil dny čekáním na jiných stanicích, urugvajské stanici Artigas například, nebo už na té chilské, kterou jsme viděli, tak jakmile dojdete na tu českou, tak vidíte, že neskutečné jste pár desítek kilometrů jinde, ale najednou to počasí je úplně jiné, podmínky jsou úplně jiné a připadá vám, že zatímco tam to vypadalo jako na staveništi a na štěrkovně, tak tady jste najednou úplně jako v rajském prostředí, kde je to přenádherné. Tohle ten kopec se jmenuje Bibi Point, dá se na něj vylézt asi za hodinu a půl, když vyrazíte z té české základny a nabízí vám nádherné, uchvatné výhledy do té krajiny. A takhle fantastická magový Antarktida být, když jenom vydaří počasí a nemyslíte na to, že by vám tam teoreticky mohla být zima. Tohle je pohled na tu českou základnu, tady vidíte solární panely, o tom, co kde je a jak co funguje, vám asi bude povídat Pavel sám. A já se s vámi tímto loučím, tím, že tady jenom připomenu, že jeden z techniků, šéf techniky František Vorel, je velmi nadšený o tu žilec. A on si sem přivezl tady tyhle ty dva panely, sám jim říká, že to jsou jeho vanéčky, je z Hodonína. A každý den ráno se tam chodí koupat. A máme krásné materiály, jak se 5 minut koupe a plave v moři mezi těmi krámy, mezi těmi kusy ledů. A já jsem si s ním byl i zaplavat v moři, i jsem s ním tady jako ráno byl v té vanéčce, ten zážitek je fantastický. A já jsem tam dělal taky výzkum pro Fakultu sociálních věd Karlovy univerzity, jejíž součástí bylo v návratovém dotazníku otázka, jestli je nějaká zvyklost, kterou si přivezli z Antarktidy a chtěli by si ji podržet. A udělalo mi velikou radost, že výrazné množství českých výzkumníků, kteří tam letos byli, si zapsali, že se naučili sprchovat studenou vodou a chtěli by si tento zvyk podržet a zatím si ho drží. Takže jsme je nakazili otužováním. A tohle to je, myslím, poslední fotka toho mého lákacího, přesně tak, toho mého lákacího úvodu. A já předávám slovo hlavnímu manažerovi českého polárního antarktického projektu. Děkuju. Děkuju jednak za pozvání, jednak tady za tvoje krásné vyprávění. Mně se vůbec nechce po Petrovi nastoupit, ale donutil mě, takže děkuju. Děkuju ještě jednou, poslouchalo se to opravdu krásně. A než mi naběhne prezentace, poprosím prezentaci svoji. Mám pro vás ještě bonus, protože jsme na filmovém festivalu, tak potom na závěr, když budeme mít ještě čas, když nám Ruda dovolí, tak bych vám pustil ještě pětiminutový sestřih z expedic uplynulých. O Antarktidě by se dalo mluvit opravdu velmi dlouho, to je vám zřejmě jasné.
Já jsem v loňském roce udělal dokonce jednu přednášku, když jsem řekl, a dokud vás to bude bavit, tak si budeme povídat. Bylo to 7 hodin, bylo to báječné, tolik času dneska nemáme, ale třeba se potkáme někde jinde. Takže já to vezmu letem světem. Jmenuji se Pavel Kapler a přišel jsem tady z nedaleké přírodovědecké fakulty, která sídlí hned vedle botanické zahrady tady na Konečného náměstí, takže skutečně pár kroků. Ještě před chvílí jsem pracoval v kanceláři, jsem tady a je to super být tady s vámi a mít tu možnost vyprávět vám o tom, že takhle blízko od vás sídlí Český antarktický výzkumný program, který má na svědomí to, že pro Masarykovu univerzitu, která českou vědeckou stanici Johanna Gregora Mendla v Antarktidě vlastní, tak my z programu ji provozujeme. A Petr řekl, že jsem hlavní manažer, já jsem jediný manažer, opravdu řečila jsem takový chlapec pro všechno, protože my vlastně máme stálého zaměstnance jenom jednoho, a to jsem já. Ale o tom si ještě budeme vyprávět. Takže pojďme na to. Antarktida je kontinent skutečně větší než Evropa, jak Petr správně řekl, je to obří. Pokud jižní pól teda z hlediska počasí je naším ekvivalentem v severní Evropy, mnozí z vás třeba byli za polárním kruhem v Norsku nebo ve Švédsku, tak my na okrajové části Antarktidy, tady na stanici Johanna Gregora Mendla, funguje nám ukazovátko, je to skvělý, při severním výběžku antarktického poloostrova, jakému si toho rohu nosorožce, dejme tomu, pokud takhle chcete vidět Antarktidu, tak my jsme tam vlastně na úrovni jižního Španělska. Takže ty podmínky, které nám Petr ukázal z jižního pólu, tak jsou diametrálně odlišné od těch, které máme my. A bylo řečeno, že na jižním pólu je spousta senzorů, spousta vědy se tam dělá, je to pravda. Geofyzika, geomagnetismus, v kosmické záření můžete měřit samozřejmě rychlost větru, teplotu, oboje je tam extrémní, naprosto můžete vrtat dole do pod sebe, můžete sbírat meteority, to všechno se na jižním pólu dělat dá, ale vlastně už jsem to skoro všechno vyjmenoval. My na České vědecké stanici máme 50 zapojených vědních disciplín, ani bych je tady nechtěl jmenovat všechny, a je to ohromné, protože, jak už taky bylo naznačeno, některé státy ze 30 zemí světa, které v Antarktidě dělají svůj výzkum, tak jsou zaměřené trošku jiným směrem než jenom výzkumným, jde jim také o politiku. My Češi to děláme pro vědu a je krásný být tohle součástí a mít možnost vám o tom vyprávět. To, že kontinent s nejvyšší nadmořskou výškou, už jsme se tady v rámci Tomboli dozvěděli, je to super, skutečně teda průměrná nadmořská výška 2200 metrů, to znamená tady Tatry, z toho ale 1800 metrů tvoří led, takže je potřeba si uvědomit, že vlastně Antarktida jako taková ledu zbavená by byla velmi plochá. Jo? Nejnižší teplota minus téměř 90 stupňů, naměřená samozřejmě tady v centrální části, někde u jezera Vostok. Nejvyšší teplota naměřená kousíček od České vědecké stanice, konkrétně asi 70 km od ní, je ze stanice Marambio, kde má Argentina svoji leteckou základnu. Takže takhle v kostce je to jednoduché, do Antarktidy se můžete ze světa dostat 5 branami, což jsou města, Kapské město v jižní Africe, na tasmanský Hobart, novozélandský Christchurch, anebo tady v jižní Americe, odkud cestujeme my, protože to máme nejblíž, tak tam je Punta Arenas v Chile, anebo Ushuaia v Argentině. No a když jsem říkal Antarktida ledu zbavená, tak to je vlastně přesně důvod, proč vědecké výpravy míří především do Antarktidy. Abychom poznali minulost toho kontinentu, zjistili, co se to sakra děje v přítomnosti a mohli na to nějak reagovat v budoucnu. Protože by bylo velmi smutné, kdyby za 30 let, až poteče lidstvu do bod, a nejenom do bod, tak by někdo řekl, no tak vědci, povídejte, co teda jako bude, co můžeme čekat. A my bychom velmi neradi řekli, víte, jak jste nám před 30 lety zarazili ten výzkum, tak kdybyste to neudělali, tak bychom měli tu odpověď. Protože klimatologie běh na dlouhou trať, to je naprosto jasné a my postupujeme mnohem rychleji, než jsme si mysleli. Každopádně ještě dál šli naši blížší kolegové, kteří zjistili, jak vypadá Antarktida zbavená toho ledového příkrovu. Těch šatíček, to znamená najednou, tady nemluvíme o nadmořské výšce přes 2000 metrů, ale jsme v mnohem nižších úrovních, ale na rozdíl od severní arktické oblasti se jedná skutečně tedy o ledem pokrytou pevninu. Je to takové zvláštní souostroví a došlo by samozřejmě v
takovémto případě k světové katastrofě naprosto biblických rozměrů. 60 metrů zvednuté hladiny je jenom začátek destabilizace systému mořských proudů například, protože všechna ta sladká voda, přes 80% sladké vody na celé planetě Zemi je zde poutáno, tak kdyby hrkla do oceánu světového, což se děje už teď právě, ale ne naštěstí moc rychle, tak naruší slanost a také teplotu Jižního oceánu a tím pádem světového a systém mořských proudů, tak jak lidstvo na něj zvyklé po posledních 10 000 let, tak by byl naprosto destabilizován. Čili já tady nechci malovat čerta na zeď ani vyprávět o dalších katastrofách, které člověk působí v planetě, včetně teda globálního oteplování, které jsme začali, a skončím tady ozonovou dírou, neboli ozonovou anomálií, která nad Antarktidou se ještě stále drží, když lidstvo má pocit, že s zákazem výroby freonu vlastně pominula tato hrozba, tak v Antarktidě ještě mnoho desítek let bude velmi nebezpečné UV záření, které ohrožuje naše vědce. Náš vedoucí, to je ten pán vpravo, docent Daniel Nivelt, který je hlavou Českého antarktického vědeckého programu, já jsem tam jenom proto, aby to všechno fungovalo, on je tam proto, aby to dobře vypadalo, je mnohem hezčí než já. Tak ten se zrovna tady tohle dne krásného nenamazal a po 3 hodinách na slunci teda si způsobil těžké popálení, naštěstí měl aspoň černé brýle. Ten pán vlevo od něj, to je Johann Gregor Mendel, po němž je pojmenována naše stanice a jsme velmi rádi teda, že zrovna jeho jméno nese. O výzkumech v té opravdové Antarktidě, v té kontinentální, už jsme si něco řekli. Krom samozřejmě spousty senzorů je tam možno zažít také spoustu legrace a zábavy. Věci teda pro zábavu příliš často do Antarktidy nejezdí, ale je dobře, že jsou to taky jenom lidi a že si to umí užít. Stanice jiných států nabývají různých tvarů, můžou být buď celoroční nebo sezónní, jako je tomu v našem případě. Americké McMurdo má 1 000 obyvatel přes léto, to už je městečko, tam už opravdu se simulují kolonizační nějaké strategie pro dobývání jiných planet. Osobně si myslím, nebo takhle obecně je pravda, že Antarktida je schodek na cestě do vesmíru a která technologie a která civilizace nedokáže kolonizovat Antarktidu, ta nemá ve vesmíru co dělat. Je to stejné jako elektromobily, které předběhly technologicky svou dobu, tak zrovna tak spát se na Mars, když ještě nemáme zmáklou Antarktidu, je nesmysl. Takže hurá do Antarktidy samozřejmě. Jinak o těch stanicích všech možných by se dalo mluvit opravdu dlouho. Česká republika má tu výhodu, že je členem rady manažerů národních antarktických programů všech těch 30 zemí, které v Antarktidě něco dělají užitečného, tak se schází každý rok na radě manažerů, nebo jak jsem kdysi říkal vtipně, na sboru domovníků antarktických, tak tam máme dokonce místo předsedu, který je zodpovědný za skupinu pracovní pro technologie a energii. Při vší skromnosti mě vrozené jsem to já, takže ke všem těm informacím mám z první ruky přístup a je to bezvadný prostě vůbec mít možnost s kolegy takhle z celého světa se potkat. Takovouhle krásnou jižní polární záři Petr neviděl, bohužel, když jsme tato výprava, která se vrátila, tak byla teprve na začátku podzimu, vracela se v březnu. To bylo ještě příliš brzo. Popravdě řečeno, takovouhle krásnou polární záři, kdyby naši čeští vědci viděli v Antarktidě, tak by to znamenalo, že já mám padáka z práce, protože naše stanice je pouze letní, sezónní. A kdyby tam zůstali takhle dlouho, tak jsem asi někde udělal velkou chybu, protože už by měli být dávno doma. Tak aspoň takhle pro vás, abyste měli možnost vidět něco, co oni sami nikdy neuvidí. A to je ona, to je ta krásná česká vědecká stanice Johanna Gregora Mendla, je to opravdu složitý název, uznávám. Česká riviera, je to na břehu moře, kdo z vás by nechtěl strávit celou zimu, protože jižní léto je v naší zimě, kdo by nechtěl strávit jižní zimu, celou zimu naši na jihu u moře, koupačka, sluníčko, skutečně riviera. Celý ten příběh začal tedy s tímhle pánem, je to muž 5P, pan profesor Pavel Prošek, prezident Českého antarktického regulačního fondu. Ten vlastně rozpohyboval všechna ta kola a způsobil to, že Česká republika má stanici v Antarktidě. Myslím, že mu všichni vědci, kteří míří do Antarktidy, aby všichni spojení tady s tímto úžasným projektem, až po Petra, vděčíme opravdu za mnohé. A ta výprava, která se letos vrátila, tak byla už 20., kterou Masarykova univerzita vypravila na tento ostrov Jamesa Rossa a toto místo. No a protože Pavel už je emeritní, tak jeho žezlo vedoucího národního programu převzal Dan Nivelt, o kterém už jsme mluvili,
A protože už nemáme jenom jednu stanici v Antarktidě, ale dvě, tak už to není jenom česká vědecká stanice, ale je to teda celý český antarktický výzkumný program, kterému šéfuje. Doba pionýřská, samozřejmě stavba PSGI, pozemní stavby Gottwaldov, realizovali stavbu tady této stanice v letech 2004 až 2006, 2007 slavnostní otevření, taky jsme se díky tomuhle dozvěděli. Takže ty pionýrské doby byly velmi náročné, to je ohromné. Já jsem velmi litoval, že jsem studoval špatnou školu a že nemohu s něčím takovým být spojen od začátku. V té době jsem honil krávy na Novém Zélandu a ani ve snu mě nenapadlo, že o pět let později do toho projektu naskočím a už 14. rokem mám tu čest teda se starat o všechno, co není věda v Českém antarktickém výzkumném programu. Tak ještě několik momentek tady ze stavby stanice. Velké poděkování nejenom Pavlovi Proškovi, ale také všem těm odvážným mužům, kteří se podíleli na stavbě stanice. Její kapacita je až 20 osob, snažíme se držet počty kolem 16. Celkem stejný počet měla i letošní výprava. Takhle krásně vypadá naše stanice na obrázku a takhle krásně vevnitř nevypadá. Tohle to je Bouda Siraši Kletna, kterého zde už kvalifikoval Petr přede mnou. Je krásné, jak se krásně potkáváme a provazujeme bez toho, abychom se opakovali. Je to skvělý, moc si to užívám. V těchto boudách skutečně teda objevitelé před 100 lety, kteří dobývali Antarktidu, přebývali klidně celou zimu. Naše česká vědecká stanice vypadá trošku jinak. Většinou si lidé představují něco buď takového nebo kosmickou loď. Já věřím, že naše stanice dosáhla rozumného kompromisu mezi oběma extrémy. Takže ani kosmická loď, ani bouda si naše Kletna. Je to něco prostého, jednoduchého a funkčního, tak aby mohli naši vědci co nejlépe pracovat. Dostat se vůbec na tohle území a pojďme si říct, že je to unikátní území tím, že je odledněné. Po dobu jižního léta zde mizí led a sníh a proto právě máme možnost dělat těch 50 vědních disciplín. Dostaneme se až k jádru pudla, prostě až na povrch země. No a v této oblasti skutečně jde o největší odledněné území vůbec, které zde máme k dispozici. Konkuruje mu ostrov Seymour, na tom je právě ten pás přistávací argentinský, ze kterého pochází nejvyšší naměřená teplota kdekoliv v Antarktidě. Antarktida je ohraničena 60. stupněm jižní šířky, to znamená cokoliv na jih od 60. rovnoběžky je už Antarktida. A to jsme právě tady. No a dostat se tam v těch možností cestovatelských je teda celá řada. My vědci cestujeme z Jižní Ameriky právě proto, že tohle je to místo, které nás nejvíc zajímá. A cestujeme s podporou jihoamerických armád, protože naše armáda zatím teda nemá prostředky, které by byla schopná a ochotná nám zapůjčit k cestě do Antarktidy. Vlastně hledoborce nemáme. Vrtulník nám byl již dvěma ministry obrany slíben, ale teď momentálně ho sestřelili nad Ukrajinou, takže asi ho nedostaneme. Takže samozřejmě rádi se ho vzdáme a pokračujeme teda v dopravě s chilským a argentinským námořnictvem v příštím roce, pravděpodobně i s urugvajskou podporou. Plavba přes Drakeův průliv, nejbouřlivější průliv na světě, druhé nejbouřlivější moře světa, je velmi dobrodružná, zvláště pak, když máte teda tento ledoborec skvělý, který byl původně postaven na bourání ledu na Kanadských jezerech a pro plavbu přes Drakeův průliv není úplně uspůsoben. Bylo to skvělých 156 dnů jsem strávil celkem v kombinaci všech sezon na jeho palubě. Je to skutečně teda množství velké a stalo se mým druhým domovem téměř. Celkově, když jsem to sčítal, tak jsem v Antarktidě strávil asi rok a půl. Takže Petře, máš co dohánět. Moc bych ti to přál určitě. Byl jsem v Antarktidě 10krát celkem, to se nevytahuji jenom pro kontext. Přidávám s tím, že naše výpravy většinou teda ta cesta trvá velmi dlouho. Rozumný počet dnů na cestě tam nebo zpět je 11, to je náš normální standardní počet, s tím, že některé výpravy jsou delší, některé kratší. Rekordy na obě strany, nejrychlejší výprava měla co do cesty, takhle měla 4 dny. Ve čtvrtek ráno ještě výprava nevěděla, že odlétá z Antarktidy pryč a v neděli už byla doma na oběd. Takže to byl extrém. Na druhou stranu zase za covidu, kdy nebylo možné vůbec přistát v Jižní Americe, tak se návrat protáhl na 65 dnů, tuším, něco takového. Takže Antarktida je nevyzpytatelná, dokáže vás překvapit na každém rohu.
po překonání Drakeova průlivu se dostaneme do pásma antarktických tišin, kde jsou nízké teploty a tam můžeme potom vyložit všechen náklad. To už jsme na pláži na ostrově James Ross, kde se nachází česká stanice. A to, co tady vypadá jako vykládání nákladu, tak tohle je ve skutečnosti nakládka. Takhle vypadá v Antarktidě popelář. A na tomto místě já můžu potvrdit to, co říkal Petr, a sice, že česká vědecká stanice je jednou z nejekologičtější, nejúplně správné, ale přírodě nejbližší a nejpříznivější, nejpřátelštější, rozhodně ano. Protože všechno, co nemůžeme spálit ve vysokoteplotní spalovně, to znamená popel, železo a sklo, odvážíme k ekologické likvidaci do Jižní Ameriky a takhle právě nám v tom asistuje třeba zrovna tady chilská armáda. Ochrana životního prostředí v Antarktidě, to je veliké téma. Kromě toho, že turisté zavlekli na Jižní Shetlandy, což už je brána do Antarktidy, na podrážkách svých bod spoustu semínek jihoamerických horských travin, které se tam běžně množí a už tam dokážou ve změněném klimatu přežít, tak proto už samozřejmě naběhly různá opatření další. Ale naši mikrobiologové nás upozornili také na to, že vlastně každá lůže, každé vodní těleso v Antarktidě má vlastně úplně specifickou a unikátní mikroflóru. To znamená vědec, který zkoumá jezera, dejme tomu, a přechází v umákách z jednoho jezera do druhého, tak přenáší sebou také různé druhy mikroorganismů a navždy kontaminuje unikátní ekosystém. Je to jako kdybychom kráceli tropický prales a vlastně zavírali si cestu k jedinečným druhům, které takhle bychom potírali. Jo, čili my se snažíme eliminovat množství bakterií, které přinášíme do Antarktidy, proto ozařujeme třeba i ovoce a zeleninu UVC lampou. To neznamená, že máme UVC takovou lampu, ale je to lampa, která vydává UVC záření, které sterilizuje teda povrch naší zeleniny. Takhle vypadá Česká riviera za krásného letního dne. Ne všechny letní dny, díky tomu, že tam jsou teploty teda nadnulové, jinak by nemohla zmizet ledová přikrývka tady z této části Antarktidy, tak pěkně v kontrastu s tím rohem nosorožce, s tím antarktickým poloostrovem, tady přes průliv Prince Gustava vidíme teda tu odledněnou část, ta šedá šmouha tady vepředu, to je sněžníkový potok, ze kterého bereme pitnou vodu. Bude nepochybně terčem zkoumání. Některé sezóny ovšem nám připravily velká překvapení, jsou srážkově úplně jinak na tom. Střídá se na tam jev El Niño a La Niña, takže v závislosti na tom potom máme buď sezóny suché, anebo naopak velmi vodnaté, takto ve sněhových srážkách. No a s tím ledem kolem nás mají problém teda i profesionální ledoborce, tak jako Sir Shackleton ze svojí lodí Endurance zamrzl ve Weddellově moři, jsme stále ve stejném moři i my, tak samozřejmě i moderní lodě s tím mají problémy. Někdy je potřeba použít vrtulník na to, aby našel cestu pro loď pryč. 40 hodin nám trvalo, než jsme se tady s touto lodí vylámali z ledu a potom, když se málem potopila v bouři v zátoce Fildes, tak ji stáhli Čilané, teda už ji nepoužívají v Antarktidě, ale každopádně já teda tady z nostalgie vám ještě rád ukazuju. Almirante Oscar Viel je její jméno. Tady ten vojenský speciál Hercules C-130 bombardér slouží ne už k výsadkářům, ani k sázování na palmu naštěstí, ale slouží argentinské armádě k dopravě do Antarktidy a také naše výpravy, tedy když cestují přes Marambio, tak cestují takovýmto letadlem. No a ten zbytek potom musí urazit vrtulníkem, protože u nás na ostrově naštěstí žádná runway není a proto tam přistávají jenom lehké vrtulníčky. Po příjezdu výprava musí odzimovat celou stanici a zprovoznit. Je to jako když se vrátíte na chalupu, to znamená sundáte okenice, odhážete zbytky sněhu, vztyčíte stožár pro komunikaci se sousedy a můžete zatopit. Tak přesně takhle to vypadá u nás. Když říkám zatopit, tak většina, drtivá většina antarktických stanic provozuje své stanice s použitím dieselgenerátorů, to znamená spalují naftu, aby získali elektrickou energii. My jsme šli alternativní cestou a máme už dlouhodobě přes 70% veškeré energie z obnovitelných zdrojů, což je super. Sice některé státy, nebudu jmenovat Belgičany, tvrdí, že mají 100%, ale není to pravda. Já ty inženýry znám, já s nima sedím v té radě manažerů a víme, že to je propaganda, že prostě 100% v Antarktidě nemá nikdo. Takže jsme zase jedni z nejlepších, je to úžasný.
Když jsme u čistých technologií, tak samozřejmě v Antarktidě můžete testovat taky kde co, všechno. Třeba i materiály, outdoorové oblečení, anebo meteokryty na přístroje, zkrátka úplně cokoliv. Když nám hrozilo, že zakáže velký Andy všechnu vědu, která nemá vliv na průmysl a ekonomiku České republiky, tak jsem vymyslel ochrannou známku testováno v Antarktidě a zapojili jsme do toho firmy v nějakém průměrném ročním obratu, tak aby nás nezrušili v tom roce, kdy to hrozilo. Takže máme od té doby testováno v Antarktidě jako registrovanou obchodní známku. Možná někdo z vás vlastní firmu, která potřebuje na svůj výrobek tady tento certifikát. Každopádně, když dáte vědcům třeba nové boty takhle zadarmo, tak oni je opravdu šetřit nebudou. Kdykoliv se v Antarktidě rozvodní potok a oni mají vědu na druhé straně, tak tam jdou. Jdou zkrátka přes mrtvoly, přes ledovce, přes ostré sopečné úlomky. Neustále propocují veškeré prádlo, které mají na sobě při výstupech na kopce a při realizaci své vědy, pro kterou jsou fakt nadšení. Ty materiály musí být hodně flexibilní, to vidíte, jo, že v průběhu takové sezóny dochází k velkým změnám teda na těch materiálech. Tak, odleděná část ostrova Jamesa Rossa, naše zájmové území, zkoumáme místní ledovce, které svojí velikostí postačují na to, abychom jim mohli věnovat svou pozornost. Takže něco o tom vědeckém programu. Kamil Láska, docent a šéf naší klimatologické sekce tady na vrcholu Davis domu, který svého času držel světový rekord v nejvyšší teplotě naměřené v Antarktidě, bylo to plus 17,8 na vrcholu ledovce 550 metrů nad mořem. Nikdo by si to pomyslel, foukl tam teplý vzduch, naměřili jsme. Bohužel nás teda Marambio předběhlo, takže jenom takhle z nostalgie udávám tady tuto staničku. Vliv změny klimatu je rozhodně hlavním cílem našich výprav a potom vliv klimatu na místní ekosystémy, jako jsou ledovce, čili monitorují se úbytky hmoty ledovců. Jak Petr krásně ukazoval, ten materiál unášený větrem především, nanesený na ledovec, tak teď v letošní sezóně zrovna všechny okrajové části ledovců tady v této části jsou naprosto špinavé, naprosto pokryté novým nánosem, protože prachové bouře za suchých obdobích tam zuří mnohem častěji než sněžné bouře. Tak je opravdu nejsuší kontinent, maximálně se tam tak přesýpá sníh zleva doprava. V našem případě teda prach a kamení. Kamení klidně o velikosti tenisáku vám rozfláká solární panely, takové věci tam prostě lítají vzduchem úplně běžně, no a dostávají se právě taky na povrch ledovců. A ty špinavé ledovce, tak jak Antarktida je bílý kontinent, ještě pořád to můžeme říkat, já čekám, po které přednášce mi to zakážou, ale Antarktida je bílý kontinent a my potřebujeme, aby zůstal bílý, protože příchozí sluneční záření, které přichází na povrch Antarktidy, je tou bílou barvou ze 7. třídy, albedo znáte, je odráženo pryč zpátky do vesmíru. Antarktida, když nebude bílá, když bude špinavá, třeba právě tady v těch okrajových částech, tak násobně zachytí mnohem více energie ze slunce a bude se ohřívat a rozstávat násobně rychleji. A to je právě tady, v kterém jsme tady svědky. Tak, o jinaký ledovce se samozřejmě dají sledovat černou technikou, georadary, anebo postarou bambusovými indikátory. Sledujeme také permafrost a výkyvy v aktivní vrstvě permafrostu a dlouhodobě zmrzlé půdy. Je to samo o sobě na zvláštní přednášku. Já jsem teda býval klimatolog, ale zběhl jsem, protože mě nebavil vědecký kafemlejnek. A tak se starám o to, aby všechno na stanici fungovalo, aby všichni měli něco dobrého do žaludku, suché ponožky a vrátili se zase živí domů. Ale věda mě stále baví a zajímá. Takže třeba budeme mít časy o ní něco málo povědět. Tady ten zelený flek v popředí, to je několik set let starý prales, takhle kolonizují nižší rostliny, mechy a lišejníky okolí České vědecké stanice, takže v Antarktidě platí, když se ztratíte v lese, tak zachovíte klid, vstaňte a přijdete zase, když máte počasí dobré. My neskoumáme klima dlouhé statisíce let zpátky, na to nemáme techniku ani vybavení, ani pod sebou nemáme 3,5 km ledu, ale vrtáme do dna starých jezer a na základě analýzy právě tady toho odvrtaného profilu do tého ptáku jádrového jsme schopni analyzovat klima 10 000 let zpátky, dejme tomu. No a když se na to podíváme, byla tady zmíněna romantika, věřím, že spousta cestovatelů má Antarktidu spojenou jednoznačně s dobrodružstvím.
říkal Petr teda, že špatné plánování rovná se dobrodružství. Já bych dokonce to ještě trošku změnil. Ještě se k tomu dostanu. Každopádně romantika takhle ve dvou na člunu, pod člem ledovce, dlouhý západ slunce, co tomu říkáte. Je to romantika opravdu jak bizon. Akorát, že tady Katka Kopalová by vám o tom mohla vyprávět. Holky a kluci, kteří tuhle práci dělají, tahají každý celý den 60-kilovou vrtací soupravu, jsou v teplotách kolem nuly, pořád mokří, pořád od bahna. Je to mazec. Ale potom, co překonali Drakeův průliv a prozvraceli se teda mořskou nemocí 4 dní, tak ještě tady tohle opravdu tam zkusili. I Shackletonovi muži by možná jako s tomu dali 2, jo. Ale zkrátka práce tam nikdy nekončí. Zabýváme se také výzkumem živé přírody, ichtyologové z Akademie věd u nás dělali ichtyologický výzkum, zase téměř v každý tenhle obrázek by byl na samostatnou přednášku. Naši ornitologové zde s Chaluhou jižní, to je zrovna ten pták, který zavlekl ptačí chřipku do Antarktidy. Teď aktuálně jsou tam už stovky mrtvých tučňáků, skutečně teda tohle riziko nastalo, to, čeho jsme se báli. A tažní migrující ptáci tam zatáhli právě tady tenhle ten svinčík, takže uvidíme, co z toho vlastně vzejde a kolik let to tam bude ještě přetrvávat. Mikrobiologové naši jsou úžasní, jak už jsem říkal, prostě každá louže tam má úplně jiné složení mikrobiologické. Oni jdou ještě dál, to, co tady vypadá jako zatoulaná ornitologie, tak to je ve skutečnosti taky mikrobiologie, protože třeba tady český Indiana Jones, profesor Sedláček, se podívá se svojí odběrovou tyčinkou, kterou jistě důvěrně znáte z doby covidu, tak s tou on se podívá i tam, kam se tuleň vedelův sám sobě nikdy nepodívá a přinesl na to úplně nové druhy mikroorganismů, jo, což je úplně super. Nová antibiotika, nové prací prášky, enzymy, jo. To všechno jako potenciál pro spolupráci s průmyslem a aplikační sférou tady je. No a protože jsme na odledněném území, tak geologické porno, které nám tam ukazoval Petr, tak samozřejmě je k mání i tady u nás. Čili celá řada geologických oborů až po paleontologii, protože část toho ostrova je vulkanického původu, část sedimentárního a fosílie tam nikdo nezbíral až dosud. Tak to je prostě úžasná učebnice otevřená pro prehistorické zkoumání teplých moří, kterými byla Antarktida v dávných dobách obklopena. Tady tenhle ten kousek, takové těžítko pěkné, má asi 30 kg, nesl jsem o 11 km na zádech, do dneška mě bolí. To jsou takové prostě osobní vzpomínky. A tohle plaza úžasného současníka dinosaurů jsme vykopali v první sezóně s Radkem Vodrážkou, nejlepším českým paleontologem antarktickým, tady ty červené kousky v první sezóně a zbytek potom on vykopal v další sezóně, kterou jsme mu se nám podařilo mu zařídit. Ten bodec na kole tamhle, jo, tak toho jsme nevykopali, ten je tam pro měřítko, abyste věděli, jak ta potvora byla velká. Ale je to pecka, protože po první tiskovce, když jsme se vrátili, po mojí první výpravě, se novináři zeptali, no a co teda máte, co jste zjistili, co jste objevili? A klimatolog začal vyprávět něco o tom, že má další ročník dat a až jich bude mít hodně, tak bude schopen něco říct. To novináře nezajímalo, ptali se nás, jestli tam někdo neumřel, nebo tak něco, a nebo neotěhotněl, nebo jo, něco, co by lidi zajímalo. Pochopil jsem, že potřebujeme paleontologa, jako nebo který potřebuje Jágra, abychom zaujali celé publikum. No a jsme v Brně, tady kousíček od nás na Čápkové má ateliér pan Petr Modlitba, úžasný malíř, který namaloval takovouhle skvělou paleorekonstrukci, takže propojení se všemi možnými dalšími vědními obory, tak abychom uvedli starou Antarktidu v život. To je to, co nás baví, co se nám líbí. Ne každou vědu můžete dělat ze stanice, takže máme taky terénní kempy, ty se blíží mnohem více tomu dobrodružství, o kterých tady všichni sníme. Takže z těch terénních kempů se potom vyráží do terénu, aby se sbírali data, vzorky, a obnovovali přístroje. Na vzdálenější lokality někdy padne taková mlha, že jenom s GPS-kou najdete cestu domů, někdy mořské proudy navalí tolik ledových ker, že musíte 2 dny někde bivakovat, než se zase moře umoudří a pustí vás domů. Jednou si naši loď spletli s hračkou kosatky a začali jich nahánět. Je tam prostě těch dobrodružství, a to se dostáváme k dobrodružství. Podle mě dobrodružství je 92% nebezpečí a 8% nadšení, že vám o tom můžu vyprávět, že jsme tady. A ta romantika, která už zmíněná, to je zase 92% nepohodlí a 8%
100% nadšení, že máte všechny prsty. Já teda ve dvou nemám cit, té doby, co jsem Kamilovi Láskovi pomáhal montovat přístroje na ledovci, ale to je vedlejší. Naštěstí jsem si je mohl nechat, takže za mě dobrý. To je jako jít na Matějskou a nezvracet po cukrové Matě, prostě jsem tak, když si musíte nějaký suvenýr přivést taky. Po pobřeží, respektive do vnitrozemí, se dostáváme s pomocí čtyřkolek, které nám zvyšují bezpečnost pro pohybu. No a jak říkal profesor Prošek, čumáčky a zobáčky, ty on nikdy za zásady neukazoval na prezentacích, tak já vás tady odměním několika čumáčkama a zobáčkama, protože ploutvonožci a tučňáci, to je prostě něco, bez čeho se Antarktidy nemůžete odejít. Tulení krabožravý takhle se krásně v raním úsvitu vyvaloval ve sněhu jak pes. Tuleně Vanilova už znáte teda z toho příběhu o tyčince covidové. To je velmi krotké zvíře, řekl bych, až vlezlé, vleze vám téměř až do kuchyně. Tulení leopardí, tak to je jiný kabrňák, o něm si třeba budeme vyprávět někdy po přestávce nebo tak. To je vrcholový predátor, přes 4 metry dlouhý, má na svém kontě již několik potapěčů a rozhodně to není společník, z kterého chcete při koupání potkat. Mě teda jednou nachytal s kalhotama dole, jak se říká, a nebylo to úplně jenom přirovnání. Tak třeba i o tom si můžu někdy povědět. Uškatěc, jak říkají na Slovensku, a je to velmi trefné, protože jaký je rozdíl mezi lachtanem a tuleněm, je zcela zjevné na tomto obrázku. A po tomhle návodu lachtan má viditelné ušní boltce a na rozdíl od tuleně se nevstyčí na předních končetinách a nekousne vás do pravé ruky, když mu vlezete takhle jako fotograf tohoto snímku mezi moře a jeho osobu, takhle mu odříznout prostě přirozenou ústupovou cestu, to se zkrátka nedělá. To on takhle pěkně vyrazí, jak vidíte vpravo, a skutečně teda si to s váma nevyřídit. Kromě proti němu teda v kontrastu je tady samice rybouši sloního, rybouši jsou zase velmi klidní, a když navštívíte nějakou kolonii, když máte to veliké štěstí a 40 dnů strávíte na lodi, která vás nechce pořád odvést na vaše místo, tam, kam chcete, ať už domů, anebo na stanici, tak máte aspoň možnost navštívit odlehlé antarktické kraje. A je to něco, co se zkrátka jen tak nevidí. Po měsících pobytu v Antarktidě, když se takhle vracíte, a 3 měsíce jste necítili vůbec nic, protože ani na člověku už nejsou bakterie, které by mohly smrdět, takže necítíte ani sebe, ani své kolegy, zkrátka Antarktida je země bez smrádku a najednou vstoupíte sem, tak je to úžasné, je to úžasný pocit. Máte najednou pocit, že jste vstoupili do rybozpracující drůbežárny, křížené s vepřínem. A já nechci deklasovat antarktická zvířata, jo, ale ty čichové věmy, které vám přinesou, tak to je prostě pecka. Tučňák oslí je jeden ze 4 druhů, které běžně potkáváme na svých cestách. Stal se také maskotem Českého antarktického nadačního fondu, o kterém budu ještě malinko vyprávět. Tučňák uzdičkový, další z těchto menších tučňáků, které obývají v souostroví Jižní Šetlandy především. Kriticky ohrožený druh, mimochodem, již v blízké budoucnosti, protože on je zvyklý hnízdit na ledu, který sahá do moře, ale ne přímo teda na tom šelfovém ledu, ale na pevnině ještě uchycené části. A protože ten led roztál a on se vrací na hnízdiště, kde se sám narodil, tak klade vejce na té hlíně, která tam je teďka místo ledu. A protože tam není led a nízká teplota, která by dezinfikovala celé to hnízdiště, tak vlastně celá služka často zahyne na nějaké parazity a nemoce, které tam přetrvávají právě proto, že už tam není led. Jo, takže a tomu tučňákovi nevysvětlíte, ať jde klást vejce někam jinam, že potřebuje na led. On prostě je tam doma a to je právě to, co ho dělá zranitelným. Tučňák v Císařský to má podobně blbé, ten hnízdí na tom šelfovém ledu, který se zase často odtelí celý, utrhne sekra a i s tím celým hnízdištěm odpluje. Před 2 lety 1 000 000 mláďat prostě zahynulo, protože právě k tomuhle došlo. Jo, Jediové to cítili určitě, my taky, a je to prostě něco, co se v Antarktidě teď děje a nemůže se to odestát. Je to v současné době nejvyšší žijící tučňák, dorůstá 1,20 m, říká se. V historii ovšem nějakých 40 milionů let zpátky naši paleontologové našli pozůstatky tučňáků, kteří měli ke 2 metrům, takže to je pecka. Tohle potkat v lese, asi bych si bych nelekl. Ale před 40 miliony lety v Antarktidě nebyly lesy a ani tam nebyly lidé, natož potom někde, teda kdekoliv jinde. Takže to tolik k historii. Tenhle ten mrňous je vlastně rekordmanem antarktickým. Potřebujeme spěchat, ano, ano. Tak já už tím asi tady velmi rychle skončím.
Tučně a kroužkový jako jeden z posledních obrázků. Rekordman přicházející největší vzdálenosti, potápějící se do největších hloubek a přežívající nejnižší teploty. Prostě pecka. No a poslední zvíře a poslední obrázek, ze kterým bych mohl ukončit tady tu svoji prezentaci, tak to je tohle zvíře, o kterém jsem ještě nemluvil a mluvit budu. Měl jsem nedávno přednášku na nejmenované, také po Johannu Gregoru Mendlovi, pojmenované vysoké škole tady v Brně. A tam se mě ptali na závěr, kolik tučňáků sežere lední medvěd. Já jsem myslel, že to je jako rafinovaná provokace, tak jsem řekl, no, průměrně to je číslo velmi blízké nule, protože jeden takový případ byl zaznamenán v berlínské zoo. Tam byl tučňák, který skutečně teda vyklouzl ze svého výběhu, vklouzl k lední medvědu, protože zoo dávají polární zvířata bez ohledu na oblast vedle sebe. Lední medvědi se zorientovali, byli tam tři, sežrali ho, takže v průměru je to číslo pořád blízké nule. Nedala si to dotyčná tazatelka teda vysvětlit a snažila se neustále teda dosáhnout toho čísla pravého z přírody. Tak jsem řekl, že v přírodě je to celkem určitě nula, protože lední medvěd sice je schopný dostat se několik set kilometrů na ledové kře, ale přes rovník se opravdu nedostane. Takže já za dnešek budu strašně moc rád, když si budete pamatovat, že v Antarktidě Češi mají stanici, kde dělají vědci úžasnou práci a že tam nejsou lední medvědi. To mě bude úplně bohatě stačit. Moc děkuju. Já moc děkuju Pavlovi, hltal jsem každý jeho slovo a strašně se mi nechtělo vlastně vykončit, ale čas je takový, jaký je, takže Pavle, díky moc a já věřím, že se k tomu ještě vrátíme, protože to bylo tak super, super přednáška. Já to posunu zase o kousíček dál, všichni někdy vyrazím někam na dovolenku, nejlepě někam za teplem, když za teplem, tak na jich, a když na jich, tak pořád na jich, a to je třeba pak ta Antarktida. Takže já vás tady vezmu na jednu z našich expedic, které jsme páchali v Antarktidě. Antarktida, protože patří vlastně, teď ještě tady oprášim, to ještě před revolucí, ještě za totality, naše první expedice na sever, na polár, tenkrát 9 psů, psí spřežení, byli jsme první mezinárodní expedice, která také na sever vyrážela, bylo to všechno, a to ještě tady vrátím chviličku, tenkrát partizánské, nechápu, jak jsme to přežili, přežili jsme to všichni, my i ti psi, ale už bych to asi nechtěl někdy opakovat, snad bez podlášky. Všechno jsme tenkrát vyráběli sami, měli jsme tenkrát doba samozřejmě takový ty svářický brýle a bundu, spacák, všechno, co jsme měli, jsme si dělali sami. Větr v kudně šela máma, bylo to opravdu hodně partizánské, nechápu, jak jsme to přežili. Pak byly vlastně další expedice, Marco Polo, půl roku na Přičází, pak Nevádna, vlastně z Karapapu na Přičází, pak expedice Petrovkou, teď vlastně ve Sum, že odletím potom do na Bután, tak máme právě 30 let od naší expedice, od roku 94, krát dva Brňáci, doktor David Pospíšil a pilot Roga, zdenek Petr tam bohužel zůstali při pokusu o přelet Kilimandžára. Já jsem tam přežil díky obrovské náhodě, o čem se mluví jednoduše. První Afrika hned takhle černá, vlastně expedice jediná, kdy to takhle dopadlo. Takže Afrika nás hodně vyškolila, pak si vemte, že se vracíte dva měsíce v té Tatrovce a tam chybí ty dva parťáci. Takže hodně zvláštní expedice. A teď máme právě ve středu máme sraz v Tatrovce, která postavila nový obrovský muzeum. A vedle Tatry Hanzelky Zikmunda, z mé strany Tatrovka a Tatra kolem světa, tak je tam tato naše Tatrovka. Takže se těším na setkání s partičkou. A teďka už rychle naše expedice. Představím její členy, přiletěli jsme ve 4 ráno a hned takhle kujeme pikle. Palo Barabáš, asi zbytečné testovat nejlepšího režiséra střední Evropy. Před týdnem jsme měli na premiéře Pala v Bratislavě, podle mě opravdu nejlepší filmař tady u nás. Zdenek Hrubý, možná pamatujete, prezident Český horolezeckého svazu, bez vědomí na více vlastně osmiček než Radek Jaroš, měl nejvíce 8000 u nás. Více i než, jsem tady 1% měl nejvíc, bohužel dneska neboštík, asi všichni víte, zůstal, jak byl s Márou Holečkem v Pakistánu, tak Zdenda. To opravdu, Zdenda se vymykal, to je, jestliže někdo intelektuál mezi horolezci, při vší úctě k ostatním, tak Zdenek byl opravdu pan intelektuál a strávili jsme spolu nekonečný dlouhý zimní noci debatama od Myšíka přes divadla až po hudbu
tu se super chlap jako a strašně, strašně mě chybí, takže Zdenda Hrubý. Opravdu zase další legenda, Láďa Nosek s Radkem Jarošem v roce 1998, byli oni dva na Everestu, nebudu pitvat, prostě Láďa je pro mě jako naprostá špička. Byli jsme před minulý týden zase spolu na Ski Alpech. Doktor, který se o nás o všechny stará, všechny horolezce, kdokoliv má problém z horolezců, tak Láďa to řeší na dálku, prostě opravdu špičkový, výjimečný. Láďa jako první absolvoval i tu korunu planety, kterou si teď tak trošičku osvěžíme. No a Petr Valušák, jedna věta k Petrovi. Reinhold Messner, kterýho se si všichni vážíme, tak řekl, že jejich výkon, co udělali s těmi třemi Rusy, oni přešli z Ruska přes severní pól do Antarktidy, takže to byl počin vlastně století jako polárnický, takže opravdu to je pan někdo. Takže lepší sestava už nemohla být, tady jenom osvěžím příběh, jsme tady asi všichni Češi, možná někdo ze Slováku, ale každopádně dokážeme my Češi páchat různé nepravosti ve světě. Tady jsme se vepsali do dějin, dva Češi, ostatní jsme v sále, ale tam tenkrát vypálili Národní park Torezde Paide. Takže věčná vzpomínka naše češství, to je pořád to Torezde Paide. Tady bych vám dlouze vyprávěl, ale v tom času už nemůžu, protože vy tam dorazíte a teď jdete kamkoliv na planetě, kamkoliv, od Everestu po, já nevím, přechod třeba Sahary, tak vždycky se na to připravujete a ladíte formu a ve finále detaily a tak. A tady jste v situaci, že dorazíte a čekáte v tom, tady Pavel zmínil Punta Arenas, tak v tom místě čekáte na počasí. A jakmile se počasí prostě zlepší nebo dá, tak vy musíte okamžitě vyrazit. My jsme takhle čekali týden, potom po druhé znovu týden a vlastně v momentě, kdy třeba jsme tady do těch hor, které jsou fantastický a přišel by vlastně ten signál, tak prostě vy musíte i hned startovat. A když byste něco zapomněli, tak zase na tom Everestu nebo kdykoliv si koupíte třeba i ty brýle, i ty ponožky, i ty boty třeba dneska teoreticky, ale tady už nedoženete vůbec nic, takže je to takový trošku napětí, lvouni a neuvěřitelná zvířata. A pak přichází k tomu, že po tom týdnu toho stresu, čekání, jak to kdo vnímá, já jsem ten, který všude rád poznává, takže poznávám i tady v Punta Arenas, tak přichází tady to letadlo, které je v té době takový dobyčák, je to vlastně nákladní letadlo a vy se přesouváte do té vysněné Antarktidy. Já nemohu nezmínit vlastně, že tu Antarktidu si tak trošku koupila taková mezinárodní společnost, už ten byla citovaná několikrát. Oni si koupili vlastně ten monopol a jako slogan používají dražší než my jsou jen lety do vesmíru. Já nebudu říkat, kolik stojí ta expedice, kterou museli všichni ti mesneři a další zaplatit. Je to dražší než Everest, je to nejdražší vůbec. Jako. A už ten slogan je takový trošku nemorální, ale prostě tak to je. Mají na to monopol, můžou si to dovolovat a vlastně všichni, kdo na tu nejdem, teď měříme tu nejvyšší horu Antarktidy a protože to patří do té koruny planety, do těch sedmi vrcholů, takže všichni, to byl Radek Jaroš nebo Messner nebo jakýkoliv jiný legendy, tak museli tím letadlem letět, museli zaplatit ten poplatek, který je teda fakt amorální, ale chci ho tady komentovat. A my jsme byli první expedice v historii, která se rozhodla, že to zkusí jinak. Takže my jsme chtěli k té hoře dojít. Čekalo nás velké neznámo, takhle jsme přistáli s tím nakladním letadlem a teď si představte, že takhle ono odlétá tam nahoře, vidíte to letadelko a vám dochází, že ta pupeční šňůra, která vás spojí ještě pořád s tou možností se vrátit, tak teď vlastně se přestřihla ta pupeční šňůra. Já spím ve stavu s Palem Barabášem a my víme, že je před náma dohromady nějakých třeba 450 km. Ale to nejhorší je, že vyrážíme trasou, která už tě nikdy nikdo neprošel. Na konci víme, že nás čeká kilometr převýšení ledopádu, to pak uvidíte v závěru, kterým nikdo neprostoupil, takže když to nedáme, tak se bude muset vracet. Už Livingstone říkal, půjdu kamkoliv, pokud to kupředu, vracet se je vždycky špatný. A to nejhorší na tom je, že když si vyvrknete kotník, zlomíte si koleno nebo cokoliv, tak tady, na rozdíl od všech jiných expedic, všechny zase Everestu a tak,
kde vás může někdo za 3 dny, se jste dole dneska, teď nemyslím úplně zmašku pochopitelně, ale prostě kdo by to řešitelný, tady jsme tu šanci neměli. Takže ten hrozný tlak na psychiku, že když si něco udělám, tak to pokazím nejen teda sobě, ale vlastně i té partě, což vám vyvolává opravdu takový zvláštní tlak. Byl to teda fakt mazec, protože jsme každý den ve 6 ráno stávali, měli jsme hodinový intervaly s tím, že jsme si osáhli, že se nám vyplatí v poledne si postavit stany, uvařit a hlavně osušit vlastně ponožky a věci a pak zase stavět stan a pokračovat dál. Já jsem měl pořád, protože si všechno si vlastně nesete nebo táhnete na těch saních, pochopitelně tady ti pánové, dneska zmíní Shackleton, Scott, to jsou pro mě neuvěřitelné věci, které teď zase přišli úctě k Hillarymu, k Tenzinkovi, ale ty měli obrovský servis, měli 300 nosičů na té první expedici. Tady ten Shackleton, to jsou fakt pro mě, oni plánovali, jak by řekl Petr, vlastně ne v týdnech, ne v měsících, ale v letech, jo, že tam nechali zamrznout tu loď a podobně. Já si to musím představit, když tady se změní počasí strašně rychle, máte jenom 40, jo. Záleží, jak fouká, ten mráz sám o sobě není tady horší, ale záleží na větru a na dalších věcech. Takže ty změny počasí tady byly strašně rychlý a někdy teda bolestivý. Zkoušeli jsme i teda dneska zmiňovaný kajtování. Ten terén se měnil a už ta dneska ta věta padla. Najednou si musíte ty mačky a jdete opravdu po křišťálovým ledu, kde na těch lyžích se prostě nehnete. Zase ty změny počasí, jakákoliv chyba se tady platí krvavě, tady Zdenkově, ač byl z nás třeba řekněme nejlepší, opravdu byl to velký frajer, tak najednou mu uletěla rukavice v tom větru a ta chyba už se prostě nedožene, tak vznikají omrzliny. Tady v tom počasí fotit je samozřejmě docela problém, to jsou takový unikátní snímky. No a blížíme se už, jdeme stále tím panenským terénem, každou noc já s tím panem Barabášem řešíme, jaký to bude vlastně ve finále, jestli to dáme nebo nedáme, jestli se budeme vracet, jestli se někomu z nás něco nestane. Hlídáte pořád ten směr. Tady, ač vlastně Láďa Nosek tam má jenom jednu hůlku, protože má záně člachy a pak, že tím, že jsem táhl někomu saně, tak jsem si ten záně člachy udělal taky. Ale to patří k tomu genialita Petra Varušeka. Taková drobnost, tam je ten chráníč a ten vařič. Prostě je to sice detail, ale šetří to strašně energie. Tady vidíte, že jsme nepodceňovali ani hygienu. Vidíte, že se dá i hygiena. Pácha, tady je Pálko Barabáš. Ono vlastně ve dne, když šlapete, tak samozřejmě ta zima není zásadní. Jdete, když se pohybujete. I kdyby bylo mraz 50, tak je to prostě to pohybu OK. Jakmile se zastavíte, tak pak vznikají problémy. Takže Pálko Barabáš, takhle, jak jsem táhl ty dvoje saně, tak jsem si byl puchýře a Láďa Nosek, doktor mi prošíval nití, aby ten hnis lépe odtékal, ale ono to nějak nebolelo. A už se blížíme tomu nejvyššímu masívu. Zase změna počasí, finální porada válečná a pak jsme někde nechali ty saně a lyže a vyrážíme už na ten vrchol, dopadne, tak teď zdoláme tímto pokusem ten ledopád, který má kilometr výšky zjednodušení. Možná jste viděli někteří film Vertical Limit, já jsem s tomu vždycky smál, jako taková americká limonáda, jak tam pořád někdo padá, řítí se a pak se zase nacepí, nevisí nad propastí. No a najednou jsem to zažil, tady opravdu za mnou šel Pálko Barabáš na laně, a kolikrát prostě visel, tam jsou trhliny, seraky, a stále se někdo z nás propadal a my jsme ho chytali. No, bylo to něco neuvěřitelného, ale v rámci času běžím dál. A teď si představte, došli jsme 50 metrů výškově pod ten vrchol. Kdybychom dali těch 50 metrů, tak jsme už v cíli, už bychom byli jako ve finále toho národního plata a byli bychom už jakoby, no prostě byli bychom v cíli, zjednoduše. Ale už bylo tak strašný počasí, kdy samozřejmě nefotím, se nedalo. Takže jsme se museli vrátit. Když šlapete, šplháte nahoru, tak vždycky dostat se dolů. Když šplháte nahoru, tak to je ještě o hodně horší. Bylo to teda fakt dramatické. Dneska to už můžu říct, že nebýt Zdenek Hrubý, tak tady dneska nenesedím já, ale nikdo, protože jsme v tom mlíku, i ten Petr Vanušák, nejnej polárník světa, tak prostě v tom mlíku to bylo fakt hodně ošemetný. Nějak jsme pak našli i ty saně, i ty lyže, dopadlo to. Postavili jsme stan.
A rozdělili jsme se do dvojic, našli jsme potom průstup trasou nějakou. Já jsem se vracel ještě pro Saně Palebarváš, takže na třikrát tady ten kilometr výšky nahoru. A už jsme nahoře a teď máme ten pocit těch vítězů, že jsme první v historii, kdo tu trasu dali. Je 10 hodin večer a my s tím slastným pocitem docházíme k té finální cílové základně. Jo? Jenže, když bychom to dokázali, tak zbouráme těm, teď já řeknu Američanům, ten mega business. Jo? Oni nemohli mít zájem, aby to Češi dokázali, protože by ten největší business planety mohl být namoraný. Takže oni nám oznámili, že máme 48 hodin do odletu letadla, nebudu komentovat, prostě rána pod pás. Takže my jsme v 10 hodin večer došli naprosto zdrchaný, jakoby do cíle, a nemáme vyhnutí, řešíme, jestli to zabalíme, anebo to zkusíme. Takže přebalíme věci a v jednu hodinu v noci vyrážíme na něco, co už by nechtěli nikdy opakovat a zažít. V noci srovna jsme šlapali, tam tady to samé nebudu komentovat, den, noc, to je jedno, prostě v noci jsme šlapali. A takhle vedle mě pak takový mrtvej sněhulák, polomrtvý, to byl Palo Barabáš, tady jenom v rychlosti sedí tady můj táta, tak já jsem si tam s nimi nedokážu svým mámě, takhle jsem vypadal, bylo to něco strašného. Druhý den Palo Barabáš to zabalil, končí, nebyl ani schopen sirku zapálit, jo, prostě úplně stuhlý tělo. Já jsem to zřejmě jednou za život, že prostě tomu ten někdo normálně vybruje tělem, není schopen, to tělo už nemělo z čeho brát, jo, byli jsme úplně vyždímaný potom předchozím. Takže Palo skončil, dali jsme se do dvou dvojic a pokračujeme dál. Máme pořád jenom k dispozici těch 48 hodin. Takže jsme došlapali tady tím, co u dneska by to zase nešlo, to je dneska vyloučený. Prostoupit, to je takzvaná head wall, big wall, ta stěna. Dneska musíte na špagátech a nepustí vás a musíte různé regule nebo tady pitvat. Takže je to vyloučený dneska takhle jít, jak jsme šli my. A my jsme ještě to mohli, tak jsme prostoupili tou stěnou. Postavili jsme vlastně finální stan a vrcholová šance, když to zkrátím, jsme 200 pod vrcholem a chybí nám ten čtvrtej, což byl jakoby můj parťák Petr Volušák. Takže prostě to je jedno, já se vracím a Petr byl v pořádku, akorát mu ten nebylo přáno, to tak někdy je prostě matematicky. A Petr v pořádku a jediná šance prostě, buď stihnu to letadelko a odletíme všichni, anebo tam zůstanou. No a stalo se to, že si představte, tady přistane tady to nejdražší letadlo světa, které jenom vyloží náklad, jenom se vylodí posádka, nebo vyskáče posádka, naskáče nová a to letadlo odlétá, ani nevypíná motory. Nějaký pošuk se postaví před to letadlo a blokuje odlet toho letadla, dokud to malé letadlo nepřinese ty dva Čechy, nebo ty Čechy, které tam někde jsou. Tým Magorem jsem byl já a stalo se, podařilo se, takže ty všichni nejlepší horolezci světa a ti všichni, co to finančně mají, ty zbohatlíci, tak prostě byli v tom letadle, čekali, až teda letadlo přiletí. Podařilo, jsme všichni kompletní, vracíme se a podařilo se, takže jenom takhle jsme vypadali ještě někdy v těch kritických velkých chvilkách, trošku s rampouchem. A teď jenom tak ještě takový doplněk, my pokračujeme dál. Petr Hámon, můj zásadní parťák, takový slovenský Radek Jaroš, spolu jsme absolvovali taky kromě jiného prvo výstup na Karstence, další kopce, a to je opravdu pan někdo, super borec. Tady s tím chlapíkem jsme tam byli v té době ještě s rouškou, protože byly Vánoce, ten štědrý den, Pavel Bem, a vyráželi jsme znovu. Představte si, že tady vlastně v podstatě každý vrchol s nadsázkou, kam vylezete, nebo některé z nich, tak jsou panenské, jasně, že tam je. Já teď třeba mířím letos znovu do Butánu, mé nejvyšší země, odletám za týden, a tam je 16 sedmitisícovek, včetně nejvyšší hory světa, Kongkarpexu, která má 7,5, jsou to nejvyšší neslezený hory světa. Tady nejsou ty hory tak vysoké, ale jsou skoro všechny, mají tam hodně panenských. Takže tady máme s Pavlem další kopeček, byla tady řeč o té tloušce ledu, z ní vyčnívají ty Nunataky. No a bylo špatné počasí, když se tam s Pavlem dá to zjednodušení na trošku projít. Zadařilo se a najednou stojíme na nejvyšší hoře Antarktidy spolu. Takže úžasné okamžiky, vracíme se z pálenka, kterou všude vozím, banánovice z Tanzánie.
malém plastikovém pytlíčku a protože jsme byli rozmacaný, tak tam je takový vrchol, kterému se říká Matterhorn Antarktidy, Horašín. A teď si představte, všichni už museli odejít a my jsme tam zůstali sami. A to bylo fakt ale něco, co mě bere vůbec nejvíc, že jsme tam opravdu sami a přidáme si tady to dobrodružství za výstupu našin a to už jsou najednou jiný hory, to už je jak v Alpách, vidíte ty obrázky, to už je jiná liga než ten nejvyšší vrchol, to je taková, jak se to bagatelizovat, ale to takový, no prostě není to těžký, jo. Je to takový prostě jenom hřeben někam nahoru. Když to tady už to těžší je, ten šin, a to už pak byly poctivý Alpy, tady jsme na vrcholu, ty krásné záběry na tu Panenskou Antarktidu. Teď vlastně víte, že jak se podíváte kamkoliv, tak jsou to obrovský kilometry, stovky kilometrů možná, kde nikde nikdo není. Postavili jsme si sněhuláka, abychom nebyli sami. A nebyl, to bylo fakt jako pro mě životní dobrodružství. A to už je takový chvílený přídavek. Už jsme se vrátili do toho bejzu, teď jenom tady by mě asi Pavel potvrdil, jak někdy může vzniknout dobrodružo vlastně kousek od baráku. Tady jsme vyrazili, protože jsme věděli, že je tam zřícen letadlo. To je to letadlo, které tam už navždy, takhle pod těma krohama sněhu, zůstane pod přípravem toho sněhu ledu. A vzali jsme sebou ještě dva Španěly s Pavlem, vyklubalo se z toho nakonec. Strašně rychle se změnilo počasí a bylo z toho největší dobrodružství, abychom se vrátili zpátky. No a tady, protože Pavel je teda opravdu divoch, tak to je krásný záběr z Vinznu na ten, nebo z té nejvyšší hory, z toho na ten Vinzen. A tady Pavel cvakl pár obrázků, kdy vy nemůžete dýchat, vy se dusíte, protože tady v tom větru, v tom mrazu, se nemůžete nadechnout, jo. A v tom Pavel takhle ještě cvakl tady těch pár obrázků, to fakt nechápu. A dneska jsem hrozně rád, že tak písníky máme. A to je ta hora Šin, kterou jsme si ještě užili ve finále. No ano, protože jsem měl podtitul, tak jenom tady se jenom obrázku Koruna planety, tak jenom můžete hrát se mnou, který je toto vrchol z těch sedmi. Elbrus. Prosím? Elbrus? Ano, říká se mu dívčí jadra, tak jasně, Elbrus. Tady jsme si kopli fotbalit na vršku nejvyšší hory Afriky, Kilimanjaro. Takže Kilimanjaro, my si jim vyhali na různé dobrodruhy, cestovatele, ale tohle jsou pro mě ti frajeři, ti domorodci, kde jsem pytel na hlavě. Kontinent, který nemám moc rád, ale podle mě má nejhezčí vrchol. Je to tady zapeklitý, strašně moc omezení, nesmíte na záchod nikde, musíte si nést všechno, jako myslím stolice takový, prostě je tam strašně moc toho, co nesmíte a co musíte. Severní Amerika plná zákonů, ale ten vrchol je teda fakt nádherný, takže vrchol dříve McKinley, dneska Denali, nádherný vrchol. Takže ještě Denali, hora nejbarevnější, nejvyšší v Americe, nejvyšší na jižní polokouli, nejvyšší v západní hemisféře a Aconcagua, až to vrátím. Tady jsem bohužel zůstal, nebo jsem došel na vrchol sám. Pavel Barabáš to tam musel otočit a já jsem si uvědomil, jak jsem prostě divný tvor, jak jsem jiný, jak potřebuji mít toho parťáka, jak jsem společenský, že jsem si najednou nemohl podat tu pravici, zařvat si ten chlapecký pokřik na pět a dát tu hrdu do sebe. Tak jsem tam starý trubka, říkal jsem si, no co, tak jsem tady na nejvyšší hoře, co má být. Jako, prostě chyběl mi tam ten druhej, ten někdo. Takže Aconcagua jasně. No a Everest, to je jenom vlastně takhle partička. Neuvěřitelný příběh je toho Nimi dole vpravo, jenom ve dvou větách. V podstatě vy asi víte tenkrát expedice na Everest. Nepustili nás kvůli vyvěšování tibetské vlajky do Tibetu, takže jsme nakonec museli šplhat z Nepálu. Do té doby ještě nikdo z Čechů nebyl na Everestu z jihu. A když se vás zeptám, kdo byl první Čechka na Everestu z jihu, tak jsem už napověděl. A když se vás zeptám, který Čech dosáhl dvě nejvyšší hory světa? Který z Čechů vstanul jako první na dvou nejvyšších horách světa? Ne, tak se nebojte. Tak to, ne. To bych takhle neprovokoval, ne. Ale si byste všichni řekli, že Radek Jaroš nebo Joska Rakonce, ne, to je to divný. Sulovský? Je to Pavel Vem, že média to nebudou nikdy psát, samozřejmě je to jinak, ale prostě Pavel. Takže tady ta naše expedice a tím, že my jsme, jak nás nepustili do Tibetu, tak jsme jenom přibrzdili vlastně v Katmandu a
A tu noc ten Nima se stavil u své manželky, splodil dítě, dali jsme potom expedici, on odletěl, psali u média, že nám zemřel šerpa, nebyla to vůbec pravda, ale my se nám můžete bránit na Everestu. A když byl Radek Jaroš a vlastně partička 2.7, tenkrát vystoupil no, Libor Uher, byl na vrcholu a kdo tam vytáhl ty písně, ale byl právě ten Nima, kterému jsem nechal boty všechny věci a ten Nima se tam zabil, když tahal ty v té části botonek, ty fixní lana, ale o tom se taky nepíše. A jenom ten Nima, to byl ten, který přibrzil doma ten jeden večer s tou manželkou, splodil dítě, které už pak nikdy neviděl. Tak se dneska staráme o toho syna. Tak jen taková notická z toho Everestu. My jsme tady slíbili svým ženám, partnerkám, že když tady viděli tady ty spadlá helikoptera, chcípli jak laviny, jak tam takhle jezdí, tak jsme slíbili vlastně svým ženám, že nepůjdeme přece na Everest z jihu, když přece máme prvnit ze severu z Tibetu a nakonec jsme museli porušit ten slib, až pláhli jsme nakonec tady odsud. Zase zmínil jsem dobu, já tady nechci jak glorifikovat Everest, máte to všichni nějaký názor, že to je komerční, že tam každý a podobně. Je to proto, že jsou ty dva dny, kdy jsou třeba výstupový jeden den v roce a kdy tam vidíte ty fotky, kdy všichni ten den míří k vrcholu. Před náma tam bylo 11 mrtvých, za nás to bylo 7 mrtvých, ta statistika je prostě nějaká, která se neošidí. Tady tím tunelem musí každý projít, někdy to spadne. Takzvaný ice fall, která za nás tam bylo 70 tady těch žebříků. A vy třeba víte, že před máme takhle tu, ten tábor číslo 1 a smetla lavina, že tam nikdo nezůstal. To jsou věci, o kterých moc nepíše. Martin Minařík, který spával se mnou ve stanu, taky neboštík dneska, kterého jsme nechali základnu pro jeho výstup na Lhotce. To je naše trojka a jenom tady ten okamžik, kdy Pavel vyráží k vrcholu, já jsem, protože to asi víte, že mi tam trhali zub, prostě jak mám celý můj štěstí ve všem a všude mám, jsem dítě štěstný, tak tam mi to doběhlo jednou za život a šestka vlevo nahoře musela ven, já jsem vypuchl jak balón, strašně to bodalo a parťák z výpravy mi trhal zub bajnovou pákou, nikdy nezapomenul ten strašný název, bajnová páka. Ale to se pak nedá dohnat, takže já jsem o tu vrcholovou šanci přišel. Tady vyráží Pavel, bohužel, a tady stahují dva mrtví Korejce, kteří měli jenom smůlu, zrovna bylo manželce, že je všechno v pohodě a dopadlo to špatně. Poslední snímek z Everestu, stín nejvyššího hory světa. To, co je pro mě Himalája, je pro mě duchovno, je pro mě svatost Dalai Lama, které jsem to velký štěstí, že mi otvírala výstavu magický Himalája. Byl jsem asi na 10 audiencích, jsou to pro mě nejsilnější chvíle v životě. Udělali jsme pár knih, jednu tady, ten případně mám Shangri-Lu. Jsme taky trošku cestovka, tak se s váma třeba rád potkám někde na cestách, třeba i do Antarktidy. Tady bychom všichni hádali se někde ve Špindlu nebo vlastně v diskotéce, ale je to nejvyšší hora Evropy. Máme tady výbavu horoskop, tak vidíte, jak vypadá správná výbava na nejvyšší horu. Riflová bunda, kraťasy a šampáň. Všem dobrým firmám, jako je DeWalt a jako jsou další kvalitní firmy, Norská voda a podobně. A jenom pozvánka, máme teď v Praze výstavu Tajemná Indonésie, tak stále zváni Pocta legendám, to je taky v tom Paládiu, takže i semka vás rád někdy vezmu. A zítra máme tuto přednášku, která je vyprodaná už dávno, hned. Další přednášky, které vás mohu ještě pozvat nějaké poslední místa, upozorním na Davida Černý a Petra Nikla. A Lenko Klisperovu, tam ještě vstupenky jsou, i na Bohumila Wurma. Pokračujeme potom v Antropos, takže i tady jste srdečně zváni a vítáni, zvláště Anička Hogenová, filozofka, no, myslím, že je to hodně zajímavého. V sobotu si doufám zatančíme na Žlutém psovi v Semilasi, takže doufám, že tam to pořádně rozjedeme, oslavíme festival nebo kamera. Sedí tady v první řadě Marcela Neklinda, vydali jsme spolu audio knihu tam je času. Cí, že vlastně Hanzel Kozik načetl, Honza Potněšil, doktor Stingler, Dedušek, můj hlas je Dan Barta a poprvé za návěstí lásku Michala Bumbálek a moje alter ego je Jitka Čvačarová. Takže audiokniha tu tady případně mám pro zájemce a dneska jsem dokončil program na KVS Ostrava, takže potkat se můžeme s těmi třeba, co se nevědou zítra, na architektku Jiřičnou a další, tak bude Josef Pleskot a taky třeba Klára Kolouchová, která teď je Anna Furnil.
a taky třeba to prostě spousta zajímavých, opravdu špičkových, včetně Tomáše Šepka, Lenky Hrabalovy, Soméno, to Vladimír Bereš, je tam fakt spousta silných osobností. No a úplně na kontečku vás pozvu na své výpravy, takže můžu vás pozvat do hoře v říjnu do Bhútánu, kde právě jsem zmínil k té nejvyšší panenské hoře světa, ta nejvyšší neslezená hora Gongkar Tengsum, takže míříme k ní v říjnu. Je to něco, co opravdu je ten panenskou oblastí, kde jsou ty všechny hory nejvyšší, říkal jsem 16, 2000, 27 tisíc. S Jirkou Kolbabou v září se k tomu můžete přidat na Island, trekový Island, na to se obrovsky těším. A teď nejbližší akce, kam vás mohu pozvat, nejmenuju ty naše jiné expedice, co plánujeme, to si Jižní Sudán, Angolu, tam vás zvat nebudu, ale můžu vás pozvat do Tadžikistánu, Uzbekistánu už v červenci. Tam je chybný datum akorát 3. července až 15. července. No a pozítří indonéský večer, Jirka Kolbaba, jeho druhý domov v Bali. A taky poznámka na Island, Václav Žbolík, který absolvoval Kejmotrofy, moje maličko z jiného, ale hlavně indonéské tanečnice a Rolly Marathon, módní přehlídka a další. A úplně poslední večer v Národním muzeu letos bude 24. dubna. Martin Pisař, Petr Bachler a Bára Sejdlová tady z Brna. Den poté bych měl odlétat zase do svého oblíbeného Bhútánu. Věřím, že třeba příště společně, ať to bude kdekoliv, strašně rád s vámi, třeba i na cestách se Kalimikstone, nebo v Národním muzeu, nebo teď nejlépe, ještě na Koukemře až do soboty, ať to pak pořád vezmu na žlutém psovi. Děkuji moc za pozornost, jste skvělý publikum. Kratičkou přestávečku, jenom to dneska nabité, našlapané, nechtěl jsem krátit kolegy, protože to bylo fakt, hltal jsem každé jejich slovo. Takže kratičká přestávečka a hned po ní rozbalíme ten finální blok. Mám tady případně ty tamtamy času, audioknihu, případně jednu knihu Shangri-La. Cestovní kancelář Livingstone má pro vás nejbohatší nabídku opravdové exotiky. S námi můžete letět na všechny kontinenty. Do Asie, Afriky, Ameriky, Austrálie i na Antarktidu. Na katalogových poznávacích zájezdech a expedicích nebo vytvořených podle vašich požadavků navštívíte ta nejzajímavější místa planety. Navštívte naše unikátní výstavy. Jsme tu i pro vás. www.livingstone.cz Cestovatel Ruda Švaříček a CK Livingstone srdečně zvou na festivaly BAM v Brno a Go Camera. Užijme zajímavé osobnosti. Petr Horký, Eva Jiřičná, Adam Gebrian, Lenka Klicperová, David Černý, Petr Nikl, Robert Vano, Bohumil Hurm, Jakub Santo, Václav Cílek, Ondřej Hejma a další. Užijme si koncert kapely Žlutý pes, zahraje i Kudla z Brna. Navštivte pořad cestovatelské středy v Národním muzeu. Nová audiokniha autorů Hanzelka, Zygmunt Stengel a Švaříček napoví více. A hlavně cestujme s CK Livingstone.
telefon. Amundsen, Nansen, Shackleton, ale co si myslíte, že měli ti pánové na sobě? Tenkrát. A to je tak dobrý. No co měli asi na sobě ti chlapíci? Ty největší legendy. Tak já jsem pozvu kolegovi na tu jednu větu, který nám to řekne. Jo, mám ho tady. Tak je docela vtipný. Co měli ti pánové na sobě, Amundsen? Tak samozřejmě hlavní oblečení, že jo. Byl to samozřejmě Devolt. Jak můžeme vidět, Devolt je už tady s náma 180 let, on už je to nějaký pátek, no. Takže ano, pan Amundsen opravdu měl na sobě vlněný svetr Devolt už v tom roku vlastně, kdy dobyl ten jižní pobyt. Takže moc děkuju. Firmě Devolt, taková hezká malá kulturní vložka. A pojďme dál. Čeká nás druhý blok a pak si budeme vždycky k těm filmům něco málo povídat. It's the hardest thing I ever tried, for sure. Such a big route, huge and super steep, with big dynamic moves, and such a beautiful wall. It's a perfect mix, the difficulty and the beauty. Find both in the same line, it finds quite amazing and quite inspiring. Has basically three crux sections. First crux, you have two
beaches and far away you have a big tufa. I was trying just to jump on the tufa. And then I found like a good foot on the right side and I say, oh, I have to kick the foot there. Push up, turn your hips and then throw super fast. I never did a move like that on the roots before. You have to arrive there with a lot of power on the foot. Swing a little bit with your body and then big move to reach the tufa. And then you have the second crux. Take a slippery pinch and then like put a high drop in. It's super powerful, like just stop on the pinch. It's like a really bad hold. Almost nothing. Go again. Take this under clean. You have to squeeze hard to control the swing. Crazy man, looks so hard. And then last crux, close to the top. It's quite exciting. I would like to not fall up there. It's like big move on big pinches with like huge drop knee. You just need to be 100% on the movement for such a hard route. I think it could be one of the hardest routes on the earth. Look at those veins. DNA is the best combination of everything. The moves, the line, which is beautiful, the spot, which is so stunning, and also, like, for me, the place of my childhood. Here we are near the Verdon Gorge in the south of France. I grew up here and I learned climbing here. So this place is in my heart. My mother is working in farm. I am coming here almost every summer since I am a child. Here we are. Spit! Viens ici! Salut! Ça va? Tu veux bien? Seb m'a grandi ici avec tous les animaux. Il avait son cheval. Il portait le courrier à cheval. Il avait son cochon, il se baladait sur son cochon en tournant les oreilles là. Les chèvres aussi, il montait dessus, puis il allait se promener avec ses chèvres. À gauche. I'm used to spend time with the animals since I am a child. Speed, you fais le tour? Fais le tour? Yeah. It's kind of a therapy. No, Django. When climbing is not working, you are just playing with the dog and you forgot you didn't send the roots. Dog therapy for no sending project. This is a pinch training for DNA. Strong hands to catch the milk. I figured out where you got your veins from. This is called genetic. Does his strength come from you? Oui, j'ai de l'endurance, quoi. Oui, il a ça aussi. Steve, il a ça dans ses gènes, ça c'est sûr, quoi. C'est sûr. Yeah. Et pas d'acide lactique. No pumped in the family. No. We are Never pumped in the family. You don't get pumped, no. No, never. She can climb hours and hours, like. Oh. Only problem is strength. No pumped. J'avais fait de l'escalade avant. J'avais équipé des voies. Oui, j'ai équipé cette voie. C'était quoi ça? Ça c'était ça. Ça c'était ça. Ouais, je l'ai équipé. She's always speaking and singing when she's climbing. Okay! On descend de la montagne à cheval. On descend de la montagne.
Elle est très jolie, cette voix. Je ne sais pas qui c'est qui l'a dit, mais elle est belle. Hein? Ready, go. Seb a commencé à grimper, il avait 10 ou 12 ans. Moi, j'avais commencé à l'amener, parce que chaque fois qu'il faisait du 7, après du 8A, du 8B, on disait « c'est bien, Seb, c'est bien ». Il disait « non, c'est pas bien, faut que j'arrive au 9 ». Tous les week-ends, on allait dormir dans la voiture, on allait à Bioux. Après, on allait en Espagne l'hiver, et puis on avait un rythme, genre moi j'ai... Ça c'est là, évidemment. Oh là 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 là. I mean, one of the interesting things about Seb is that he comes from like the literally like the cradle of sport climbing. Like sport climbing was invented in southern France. The Vergon was one of the original places where guys like Jimmy Chirot were putting up the hardest routes in the world on these beautiful sweeping limestone walls. Je m'appelle JB Tribou, je grimpe depuis 50 ans. Les gorges du Verdon, c'est un des endroits les plus iconiques de la planète. Il y a plus de 10,000 voies au Verdon. You have this old school route, the big 300 meter walls. You feel so small, so small. The place is just magical. J'ai rencontré Seb, 13-14 ans. Il était extrêmement motivé. Il voulait se faire toutes les voies. He's gone around France and repeated a lot of the historical hard routes from the previous generations, paying homage to the history of our sport. Seb has climbed a lot of my routes in Spain. He's climbed a lot of the hard routes up in Norway from Adamandra. And now he's putting up his own hard routes. Il a ouvert toute une série de 9A, 9A+, 9B. Aucune de ces voies n'a été répétée. The guys that are, you know, that climbing the hardest right now, a lot of them are mostly training for the World Cups, for the Olympics. That's one of the cool things that really differentiates Seb. He's going out and, yeah, looking for these king lines. The Ramiro is the best wall I saw in my life. It's the biggest cave of Verdon Gorge. Perfect limestone with this huge, super steep wave. Moving deeper and deeper to the center of the cave, you find DNA. DNA starts on the middle of the steepest part. It's a marathon, like 60 meters climbing with 35 meters of crux. I bolted DNA in 2019 and basically I fell in love with this climb. At the beginning, I couldn't do even the single moves. You need endurance, but you need also power. That's the main problem for me. The perfect temperature for a good recovery. Last year, I spent 5 months training it. And at the end of the fall season, I was feeling the route possible. So I decided to keep pushing hard during December. No one wanted to climb with me on this crack during the winter. Only my mother. Oui, on y a passé du temps, c'est sûr. Donc là, il a fait froid. C'était dur. Des conditions très très dures. Beaucoup de stalactites, et pourtant il était prêt à croiter, quoi. I was falling so many times on the second crux. Some days it was frozen, and some days it was wet.
La glace fondée, les prises elles étaient trempées avec du papier WC. Put it on the rock like that. And we'll see like the water falling down from the toilet paper. And drawing the tufa below. Il est fanatique, ton fils. Non? Motivé, fortement motivé. On a commencé avec quelque chose, on a fini. I spent so much time trying. One hundred days, 150 days, 250 tries, maybe more. Mais comment c'est possible? So much time believing on it and failing. It's a hard process. As someone that's been in that position, I know what that feels like. To be at that cutting edge, establishing the hardest roots in the world, to believe that something's possible, put the time in and bring it to life, that requires like a whole other level of effort and vision. This thing that Seb is trying, DNA, he thinks it's probably 9C, 515D. The only other 9C is this root called silence from Adam. So this definitely might be the hardest route in the world. How to see the world from here? Yeah. What do you think has to happen to succeed? I need everything perfect, like the condition, the shape, the vibe, the luck. I need a bit of luck or see to send this route. But I feel like with a positive mind and just to be focused and be ready for the good moment. It's just really cool to see Seb kind of embracing that entire process. You really need people like that for the whole evolution of our sport. Now I have to say, just from my perspective, DNA, I mean, it looks like next level shit. You start with like slowly too far, and you have like just to run on pinches. I am just thinking beyond the floor. Just breathe and try to be on the floor. But I can't be too much relaxed because of this little Buddha program. I fell many times on this one. You are going up with two little pinches. Put a huge drop knee. Another huge drop knee, and you have to be precise, and this double bump on the right too far. The first part, like 5 or 6 quick blows, the grade can be around 8C, I think. Then you reach the first breast. You can stick your knee and release your hand. You are like, oh,
it's cool. I climb quite well. I climb a lot. Then when you are watching the next spot, you say, oh shit. There is a lot to do now. It's important to be as fresh as possible. Because when you start from this rest, you have the two main crux of the route. First, you are coming to the section where you kick your foot. This sequence is quite unique for a climbing route, I think. You feel like a street fighter during this. And then you have a few moves to reach this bad rest before the second crux. It's like a knee bar, but not that good. Start to be tired and you have to change the leg. You start to use energy to rest. So you have to find a good balance between resting and going on the second crux. Why I was falling so many times during the winter. When you pass for the first time this crux, you know it's possible and the pressure comes. You have still like hard 80 plus routes to do. You know in the head like, whew, I have to be perfect. When you reach this last crux, it's a bit scary. One little mistake, you will fall for sure.
after all this crux, you reach good Nibar and you can rest. It's cool to have such a big rest, actually. After that, I know I can't fall on the top. The rest of the route is just icing on the cake. It's super fun because you are in the middle of the Ramiro Crag, after 50 meters climbing. You have this beautiful view and just enjoying, enjoying. I never leave such a hard process on the route, ups and downs. I think I learned a lot, but still, like, clipping the anchor is something great at some point, you know? Když takhle cestujeme a k tomu našemu češství se dost často přirozuje Semtex, když mi řeknu vysvětlit, že jsem z Brna, tak zazní zbrojovka a teď máme vlastně konečně taky třeba začít pyšnit, máme Adama Ondru, že i tady v tom filmu prostě to rezonuje nádherně, takže je to strašně fajn, že takovýhle osobnosti, takovýhle chlapy a takovýhle supermeni vlastně ve světě jsou. Víme, že je to takových prostě výjimečných věcí je více, když jsme měli týden v Bratislavě s Palkem Barabášem, tam taky taková trošku podobná věc, i když to je něco výjimečného. Takže pojďme dál, teď se podíváme do Afriky na řeku Zambezi, to je moje oblíbená lokalita, tam jsem často poměrně a teď se podíváme na Zambezi zase trošku jinak. Thank you.
My name is Mukuma Makai, and I'm 43 years old. Msevezi wangu kunyamuna zintu uzwa mwenga. Pottery, it's a job that involves more energy, where you have to carry things that are heavier than you. By cutting the raft, you know, it is not easy, so we do this for the sake of us saving our families, because this is where most especially the villagers depend on it. Kubola kwa makuwa chintu uchi andisi Mozambia. Bantu nibabola babolela kuzwebela banyama bomusokwe mbuli bachivubwe intale enzovu ape babolela kuzohebela chungu na mutitima okuzo njira zibuba zomumulonga. Bakaiye kwenzia tukayaki tugwasia bantu mumulonga kwa miaka minji ate chimwichi indi ndiraisia vamwi vasikunyamuna. My name's Crispin Mtanuka. I'm from Machenje village of Mkoni Shifdo. I still remember the first day when I saw people on the river kayaking. I started to have this dream of becoming a kayaker. It wasn't easy and possible for me because I thought that there would be no such an opportunity where I would find time to go and train how to do kayaks. What I'm pursuing now is to become a kayaker because the best job on the Zambezi River is kayaking. If you are the safety kayaker, whenever the raft is capsized, so you are the one picking some pieces, picking some crayon, take them back to the raft. That's the work of the kayaker. I'm sure it is very much extra better job, I'll say that, because you're not going to lose any weight, like sweating, carrying things on top. It's just like food on the silver plate. Kuvelesia kusumpula maumi avo. Kulibasi kunyamuna zintu ikuia muli mboga kwasula inga machincha maumi avo. A temporary copper dam had just been completed when reports reached Gariba of a slow, inexorable buildup of water upstream. Soon the river was running 61 feet above any previously recorded level. Inevitably, the Ami Niami's full wrath swept over the concrete cofferdam in a tidal wave 156 feet high. After destroying the dam, it then engulfed the bridges. Within months, the disaster of the flood had been overcome, and the huge buckets were at work again. Damu ya Kariba yakamana mu mwaka wa 1955.
No kuba kuti idamu yakaletera magesi muchise cha Zambia mu Zimbabwe yakaanza nyamwerwe wabantu vakanana chitonga vasika ku 57,000 amwewe wazinyama utavarwi. Damu ya kalipa chipati chakapangwa omuntu nyika yonse. Mumwezi wakanda kanini mwaka wa 2022 kalipa leka kachilo wakupa magesi akambuke chiyuma yuma cha Zumanana. Katu chiri mumapenzi damu ya kalipa vayanda kuyakalimbi damu mulonga wa Zambezi muzibuba mutuwelekela. The money that we get here as voters, we go and help the starving families and the neighbors that I need. The person that I support with the money that I earn, it's some nieces and nephews, my mom and my sister. It isn't an easy thing to be displaced to the place where you are used and you go somewhere else. I think if there is another way of generating electricity rather than the Batoka Dam construction, I think that would be much better. Vantu vanji vaveleka kumulonga, vamwi mbasi kunyamuna, vamwi mbenderezi womu mulonga, vamwi mba shuti venswi. You know, when you are hungry, you don't choose a job. I'm sure about 75% of the locals, they depend on this very river. If that dams were to be planted outside, then a lot of resources will be lost. Jobs will be lost. Muotu we nyami nyami wamba kuti chikwa virizio chavantu bazwata nyami nyami mumulonga. Kuti na tatu kwa virili mulonga ino inga kwa shoma kuti ikuti mulonga ulatu kwa virila. Kumbali kwa Zambezi, kumbali kwa Zambezi, waiti utaile Twitter. Nanale Twitter vane, nanale Twitter vane, waiti utaile Twitter. Uya ulele, uka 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 mutulo, uya ulele, waiti utaile Twitter. Wa white water, wa white water. Okay, how was the rafting? Yeah, the rafting was just awesome and great. Wow. Thank you. That's cool. Řekl jsem vám určitě fenomén a to, co se odehrává, konec jsme viděli ve filmu, zase trošku jiný pohled na outdoor a na aktivity kolem, je to někdy citlivější. Nevím, jestli jste někdo byli na řece Zambezi, byli jste někdo v Zambii nebo v Zimbabwe, kromě Marcela tady v první řadě. Těch vodopádů krásných určitě na světě celá řada, ale myslím si, že Viktorijní vodopády jsou fakt něco naprosto výjimečného a pod tím vlastně po tu čtvrtou paři, tak kde se pak začíná raftovat na jiný příběh, tam se úplně dusíte vlastně v té vodní příčti, ale je tam tolik outdoorových aktivit, tady jste všichni outdoor, nebo asi většinou outdoorový, tam nevím, že se třeba skáčeme bungee jumping, který se říká, že je nejvyšší na světě, taky nejkrásnější, teď je tam
Love, tam je taková frajeřinka, že by tam na špagátech se dostanete do té, na ten ostrov takové vany, a díváte se vlastně pod sebe z té hrany toho vodopádu, je to něco fantastického, opravdu moc, moc doporučuju. A je to prostě vodopád, kde fakt můžete být dny a pořád něco dělat, máte ten obrovský dar. Safari je něco, co se nemožoupe nebo chodí, můžete stokrát na safari, co to bude jiný, jednou vidíte kočky, po druhé nic nebude skoro nic, je to prostě vždycky obrovská loterie a já jsem moc rád, že máme to štěstí, že se do Afriky vracíme, že jsme tam docela často. A tady ten kout Afriky, je to taková už trošku posunutá Afrika, ale na té outdoor je to podle mě jedno z nejlepších míst na světě, podobně třeba Nový Zéland, je taková mega toho bungee, ale tady je těch aktivit asi vůbec nejvíc. Když stojíte třeba nahoře před tím skokem, tak já jsem třeba věděl, že skočím, ale co to provede s tělem, to nevíte, jestli nám nepovolí svírače, nebo co se to tělo provede. Když tady hltáme ty filmy outdoorový a vidíme tady ty frajery, tak to je přesně to, co někdy prostě člověk ví, že to dá, ale neví, co provede to tělo. Taková jedna velká neznámá, což tady v těchto těch místech má různou podobu. Takže třeba se potkáme někdy na některých těch vodopádech, třeba se tam dáme spolu s safari, třeba vrazíte s námi, třeba taky se jaká nevím stane. Každopádně jsem rád, že to má více rozměrů a že vidíme ty extrémy i třeba z tohoto pohledu. Že? Jinak teda ještě tady k té řece. Ono vlastně tady v těch raftech afrických, tak řeka Nil, Bílý Nil, se říká, že to je nejtěžší na světě, protože je to 5+, ale na tom Nilu, což je, jezdíme to v Ugandě, já tam nejsem, že bych byl nějaký mistr světa, to žádný případ, ale prostě tady ty turistické rafty tam třeba máme rádi a děláme. A na tom Nilu, který je teda ještě náročnější klasifikací, ale není tam, nejsou tam nebezpeční kameny, nebo prostě ta řeka tam vás tam bere dál, když to tady je to přece trošku ošemetnější, tak ten raft to obrovský posunul v tom, že dřív, když jsme zde jezdili na vodu, tak kdo byl šikovnej, tak třeba z té jedničky, dvojku, trojku na kánoji, přišel raft, což je trošku nebezpečný v tom, že najednou i ty největší amatéři najednou s pocitem, že je tam někdo šikovnej, školenej, někdo profi, tak najednou sedli do lodi a pouštěli se na Soču nebo na té řeky, které prostě pak vznikaly ta umrtí a podobně. Takže nechci tyhle věci podceňovat a vždycky je dobrý být na to připravený. Pojďme do finále, že bude takový maličkej, kratičkej film, takový spíš jenom takový pohlazení, asi 5-minutový na závěr. Takže děkuju a pojďme do finále. Baby.
Festivalem, já pevně věřím, že se setkáme třeba za rok znovu, že už nebude Švaříček, Horký a Pavel při vší úctě, že tady bude třeba Peter Hebeler, tady bude třeba někdo ze světových lesů, třeba někdo se tam rajdu na Vestnera, my to posuneme nebo nějaký level dál, takže věřme, že prožijeme všichni za rok hodně dobrodružství a zajímavých věcí, že se potkáme za rok při dalším ročníku, teď to byla premiéra, paní se prvé Brně, tak to třeba společně posuneme. Těším se na vás zítra v dalších dnech na testu Boukavé nebo v Praze, anebo nejen v Praze.